Dobrý den, vítejte při sledování odborné konference Centra Locika. Já jsem Petra Bjaš a konferencí vás budu virtuálně provázet. Šestý ročník konference s letopočtem 2021 nese název Empatická výchova aneb škoda rány, která padne. A proč jsme letos vybrali právě toto téma? Protože je naprosto klíčové pro generační změnu a zastavení násilí v rodinách. O tom, že je výhodnější vychovávat děti bez použití fyzických trestů a jak to konkrétně udělat, bude dnes hovořit celá řada odborníků. Máme radost, že začíná být i v České republice důležitým tématem, součástí profesionální výbavy v pomáhajících profesích i součástí dobrého rodičovství. Konference je rozdělena do tří tematických bloků. V prvním bloku vysvětlíme dopady dlouhodobého násilí, ale také občasných či ojedinělých fyzických trestů na zdravý psychosociální vývoj dětí. Zmíníme se o principech přenosu transgeneračního traumatu spojeného s násilím v rodinách. O tato fakta pak můžete opřít své rozhodování. Je pro děti výhodnější nebo méně výhodné vyrůstat ve společnosti, pro kterou je násilí, byť v podobě takzvaného běžného výchovného násilí, považováno za nepřijatelné? Ve druhém bloku představí naši hosté ozkoušené principy, jak lze děti vychovávat bez fyzických trestů a ponižování, aby z nich mohli vyrůst emočně zdraví a odolní jedinci. Ve třetím, závěrečném tematickém bloku se dozvíme, jak posilovat odolnost neboli rezilienci u dětí. Poslední příspěvek se věnuje tomu, zda bez fyzických trestů máme větší šanci vychovat odolné, zdravé dospělé nebo slabochy, kteří nesnesou žádnou zátěž. První příspěvek naší konference je od psychiatričky a psychoterapeutky Natálie Kaščákové a zaobírá se výsledky studií ACE, tedy Adverse Childhood Experiences. Tyto výzkumy se provádějí celosvětově již několik desetiletí a v roce 2019 byl výzkum proveden i na československé populaci. Natália Kaščáková odhalí vlivy dětských traumatických zážitků na zdraví a rozvoj vztahů v dospělosti a statisticky podpoří diskutované dopady nejen na psychosociální vývoj takto traumatizovaných dětí, ale i na jejich somatické zdraví. Tato studie bohužel dokládá jeden smutný fakt, a sice, že opakovaná závažná traumatizace v dětství může zkrátit dobu dožití až o 20 let. Vážené kolegyne a kolegovia, v dnešnom príspevku budem hovoriť o traumatizácii v detstve a súvislostiach medzi traumatizáciou a neskorším zdravím a utváraním vzťahov v dospelosti. Budem vychádzať z výsledkov štúdií na českej reprezentatívnej vzorke a v klinických vzorkách a tiež zo zahraničných štúdií. Isto viacerí poznáte priekopnícku Felityho ACE štúdiu. Felity je americký internista, ktorý na veľkej vzorke obyvateľov skúmal ich zdravotný stav, teda zaznamenávali sa chronické ochorenia, prítomnosť rizikového správania u respondentov a potom sa zachytávali nepriaznivé zážitky z detstva, tak ako si ich respondenti pamätali. A v tomto Felityho výskume, ktorý realizoval spolu s kolegami, tak bol použitý dotazník ACE alebo ACE, ktorý zahrnuje emočné a fyzické týranie, sexuálne zneužívanie, duševné poruchy u členov rodiny, prítomnosť závislosti v rodine, násilné správanie voči matke, uväznenie niekoho z rodiny a rozvod rodičov. To boli tie základné otázky ACE dotazníka, ktoré sa potom zrátavali. A Felity a kolektív zistili, že ľudia, ktorí zažívali viac ako 4 tieto nepriaznivé zážitky v detstve, tak mali niekoľkonásobne zvýšené riziko, že sa v dospelosti bude vyskytovať u nich alkoholizmus, drogové závislosti, depresie, suicidálne správanie. V zvýšenej miere fajčili títo respondenti, promiskuitne sa správali, mali horšie hodnotené celkovo zdravie a mali vyššie riziko obezity. Neskôr sa tieto jeho výskumy rozšírili a
Dnes je množstvo štúdií a metaanalýz týchto štúdií, ktoré dokazujú súvislosti medzi nepriaznivými udalosťami v detstve a neskorším zdravím v dospelosti. A vlastne od tohto sme sa odrazili aj my a chceli sme podobný výskum, aj keď v menšom dizajne, spraviť v Českej republike. To bolo v roku 2014 a 2016 a v 2019 roku sme ho zrealizovali aj na Slovensku. A časť výsledkov vám teda predstavím aj v dnešnej prezentácii. V Českej republike v roku 2016 išlo o taký väčší súbor 1800 respondentov, ktorý bol reprezentatívny z hľadiska pohlavia, z hľadiska vekového zloženia. Išlo o ľudí vo veku od 15 do 88 rokov, priemerný vek 46,6 roka. Ďalej z hľadiska vzdelania boli zastúpené teda všetky vzdelania, základná škola, stredné odborné učilište, stredná škola s maturitou a vysoká škola a bolo zastúpený všetky 14 krajov Českej republiky. Dotazník, ktorý sme použili my na zaznamenávanie nepriaznivých zážitkov z detstva, tak sa nazýva dotazník trauma z detstva. Je prevzatý z Childhood Trauma Questionnaire a je v niečom výhodnejší oproti pôvodnému ACE dotazníku, pretože ďaleko viac pokrýva aj oblasti emočného zanedbávania a fyzického zanedbávania. A každá tá oblasť zlého zaobchádzania s dieťaťom obsahuje 5 otázok, diferencovaných otázok a dá sa potom aj odstupňovať odpovediami od nikdy po veľmi často, čiže sa dá zistiť aj rozsah traumatizácie. Otázky na emocionálne týranie alebo na psychické týranie zahrnovali napríklad otázky na to, či človek zažíval zraňujúce alebo nepríjemné komentáre, urážky, nadávky od členov rodiny alebo sa necítil byť chcené dieťa a milovaný rodičmi. Ďalej otázky na fyzické týranie zahrnovali otázky na fyzické tresty, bitky aj s použitím predmetov, alebo s tým, že rany boli aj viditeľné pre okolie, dieťa muselo chodiť na ošetrenie do nemocnice. Otázky na sexuálne zneužívanie mali taký širší záber od nevhodných, intimných, zraňujúcich komentárov až po vynútený intimný styk s dieťaťom. Emocionálne zanedbávanie pokrývalo zase tú oblasť takej základnej detskej potreby cítiť sa milovaný a zažívať emočnú blízkosť od členov rodiny a vzájomnú blízkosť v rodine. A otázky na fyzické zneužívanie sa týkali zase takých širších oblastí, jednak zahrnovali aj oblasť chudoby, teda nedostatku potravy, nedostatku šatstva, ale aj nedostatku základnej starostlivosti. Takže napríklad dieťa nemalo proste k dispozícii dospelého, ktorý by s ním išiel na ošetrenie k lekárovi, ktorý by sa o neho postaral, keď bolo choré. A mohlo to byť napríklad z dôvodov, že dospelý bol príliš opitý alebo nadrogovaný alebo psychicky chorý. Takže tá oblasť fyzického zanedbávania má taký širší záber. A v týchto jednotlivých škálach, subškálach sa zrátavali skóra a potom podľa skóra sa vyrátavala závažnosť traumatizácie. Tento dotazník má teda výhodu, že umožňuje skorovať viacerými typmi a to jednak podľa klinickej závažnosti a jednak podľa takého prísnejšieho hodnotenia, kde už nízka traumatizácia sa môže považovať za traumatizáciu. Pretože u niektorých jedincov, ktorí sú zvýšene citliví, zraniteľní, môžu mať nejakú genetickú dispozíciu, tak už nižší výskyt traumatizácie môže byť pre nich rizikový pre neskorší vývin. Keď sme sa pozreli na výskyt klinicky závažnej traumatizácie u dospelých obyvateľov Českej republiky, tak výsledky sú nasledovné. Môžete ich vidieť na grafe. Najväčší výskyt je v oblasti fyzického zanedbávania. Tam je 35,7% respondentov. Ďalej je to emočné zanedbávanie s 18,7%. Ďalej emočné týranie 14,6%. Fyzické týranie takmer 12%.
sexuálne zneužívanie 7% a kombinovaná traumatizácia, to znamená traumatizácia viacerými než troma typmi zlého zaobchádzania, je u 11,4% obyvateľstva. My sme presvedčení o tom, a teda aj výskumy to potvrdzujú, že skôr je tendencia nereferovať o zlom zaobchádzaní, takže popravde asi by čísla boli o mnoho ešte vyššie, pretože musíme rátať s tým, že niektorí respondenti zažívali traumatizáciu v ranejšom veku, teda do veku do 3 rokov, keď ešte nie je dostatočne vyvinutý hypokampus a teda zážitky ešte nemusia byť prítomné, teda prístupné pamäti, vedomému rozpamätávaniu deklaratívnej pamäti. Ďalšia vec, ktorou musíme počítať, je traumatická amnézia, teda že dieťa vytesní úplne traumatický zážitok s cieľom udržať si vzťah s osobou, ktorá jej spôsobuje traumatizáciu. Takže z hľadiska tohto zrejme výskyt, najmä napríklad v oblasti sexuálneho zneužívania, by bol vyšší než je 7% obyvateľstva. Keď sa pozrieme na ďalší graf, tam je porovnanie klinicky závažnej traumatizácie s druhým skorovaním, a teda takým, kde už nízka traumatizácia sa považuje za traumu. A ak by sme išli podľa toho prísnejšieho hodnotenia, tak z grafu vidíme, že až 50% obyvateľstva, dospelého obyvateľstva Českej republiky, udáva retrospektívne emočné zanedbávanie v detstve a takmer každý piaty udáva, že bol emočne týraný alebo psychicky týraný v detstve. To sú pomerne vysoké čísla a 17,4% respondentov udáva kombinovanú traumatizáciu v detstve. Vo výskumoch je rôzny prístup, buď sa používa tá klinicky závažná traumatizácia na porovnávanie, alebo sa používa ten prísnejší spôsob hodnotenia. Keby sme porovnali výskyt traumatizácie v Českej republiky so Slovenskom alebo s Nemeckom, kde tiež použili rovnakú metodiku a taktiež na reprezentatívnej vzorke, tak v Českej republike v porovnaní so Slovenskom bolo významne vyšší výskyt emočného týrania. To bolo 20,8% v porovnaní so Slovenskom, kde bolo 15,8%, a významne vyšší výskyt kombinovanej traumatizácie 17,4% oproti 14,7%. A zase v nemeckom obyvateľstve bol významne vyšší výskyt fyzického zanedbávania oproti Čechám aj Slovensku. A je to zrejme dané aj obdobím, kedy sa zber realizoval. V Nemecku to bolo už v roku 2010. A tá vzorka bola vekovým zložením staršia než slovenská a česká vzorka. Takže zrejme tam bolo viacero obyvateľov, ktorí zažili ťažké povojnové časy a museli čeliť chudobe. A je možné, že bolo viacej alkoholizmu v tom období. Traumatizácia v detstve môže negatívne vplývať na kognitívny vývoj a na schopnosti učenia. Keď si predstavíte dieťa, ktoré sa poriadne nevyspí kvôli tomu, že sú doma hádky alebo nejaké strety rodičov alebo krik, že musí trpne každou cestou zo školy, v akom stave nájde doma rodičov a čo sa bude doma diať. Nedokáže sa sústrediť na úlohy, na učenie, a často na hodinách je nevyspaté, unavené, takže nemôže ani podávať adekvátny výkon. A z výskumov sme zistili, keď sme porovnávali skupiny obyvateľstva podľa dosiahnutého vzdelania, tak v tej skupine obyvateľstva, ktorí dosiahli len základnú školu, napriek tomu, že už mali viac ako 20 rokov, tak v tejto skupine bol významne najvyšší výskyt vo všetkých formách zlého zaobchádzania v detstve, a najmä teda oproti tým, ktorí dosiahli stredoškolské a vysokoškolské vzdelanie. Traumatizácia v detstve tiež môže negatívne ovplyvňovať formovanie vzťahu k rodičom a celkovo k ľuďom a k svetu ako takému. My sme zisťovali to, ako si ľudia utvárajú vzťahy k druhým, dotazníkom, ako prežívam blízke vzťahy.
Experiences in Close Relationships Revised podľa Frejliho. Tento dotazník sme validovali aj v Česku, aj na Slovensku. A v krátkosti ho predstavím. Na dvoch dimenziách vzťahovej úzkostnosti a vzťahovej vyhybavosti sa zisťuje, ako ľudia súhlasia s tvrdeniami, ktoré reprezentujú tieto dimenzie, a potom sa vyrátava skóre tým, že sa kombinuje, ako človek skóruje na osi vzťahovej vyhybavosti a vzťahovej úzkostnosti. Tí ľudia, ktorí nízko skórujú na oboch týchto osiach, teda majú nízku úzkosť, vyhybavosť, sú bezpečne naviazaní, nemajú problém s intimitou, autonómiou v blízkych vzťahoch, majú dostatočnú sebadôveru. A hovoríme o tom, že sú bezpečne naviazaní. Ďalej sú ľudia, ktorí sú zvýšene úzkostní vo vzťahoch a neustále sa zaoberajú vzťahmi a ich hodnota je závislá od druhých. Toto sú tzv. Zapletení. Je to zapletená vzťahová väzba s vyššou úzkostnosťou. Ďalej sú to ľudia, ktorí sú zvýšene vyhýbaví vo vzťahoch a nadmerne sa spoliehajú výhradne na seba, pretože sa to takýmto spôsobom museli naučiť v detstve, pretože sa nemohli spoľahnúť príliš na vzťahovú osobu. Takíto ľudia sa teda znižujú dôležitosť intimných vzťahov a sú naučení spoliehať sa výhradne na seba. A potom sú to ľudia, ktorí majú vysokú aj úzkostnosť vo vzťahoch a zároveň aj vyhybavosť vo vzťahoch. A toto je taká najviac komplikovaná skupina a najviac riziková aj z hľadiska výskytu neskorších ochorení. Teda sú to ľudia, ktorí jednak nadmerne závisia od druhých, ale zároveň sa im nadmerne vyhýbajú, pretože sa obávajú blízkosti a môžu tak rôzne alternovať v stratégiách približovania sa a vzdialovania sa od druhých. A toto je teda najviac problematická skupina aj jednak v oblasti vzťahov ako takých a v oblasti zdravia. Teraz si ukážeme ďalší graf. Je to graf, ktorý znázorňuje, akým spôsobom v tej českej reprezentatívnej vzorke sú prítomné vzťahové štýly u obyvateľov. Vidíte, že bezpečne naviazaných je 38% obyvateľstva a potom zapletených s vyššou vzťahovou úzkostnosťou je 18% obyvateľstva, vyhybavo naviazaných je 20%, teda pätina obyvateľstva, a zbytok 24% je tá problematickejšia skupina s vyššou aj úzkosťou, aj vyhybavosťou, tých je 24%. Nemožno to však brať úplne ako definitívne tieto výsledky, pretože inou metodikou by to mohlo vyjsť trošku inak. A hlavne nedá sa povedať, že tie neisté vzťahové štýly by boli nejaké patologické. Je to len, treba len rátať s tým, že môžu byť zvýšenie rizikové pre vývoj ďalších komplikácií v živote. My sme sa pozerali aj na to, že akým spôsobom v týchto vzťahových štýloch jednotlivých je zastúpená traumatizácia. A to je vidno na nasledovnom grafe, ktorý si teraz ukážeme. A vidíte tam, že bezpečný vzťahový štýl má akoby najnižšie tie stĺpčeky, ktoré znázorňujú traumatizáciu. Potom je zapletený vzťahový štýl, vyhýbavý. A ustrašený vzťahový štýl má ďaleko najvyšší výskyt všetkých typov zlého zaobchádzania v detstve. Oproti aj bezpečnému, ale aj zapletenému a vyhýbavému štýlu. A zase zapletený a vyhýbavý vzťahový štýl má vyššie hodnoty najmä v emočnom týraní, v oblasti fyzického týrania a emočného zanedbávania oproti bezpečne naviazaným ľuďom. Prečo je vlastne vzťahová väzba taká dôležitá? Pretože dobrý, stabilný, blízky, trvalý vzťah s aspoň jednou osobou v detstve je protektívny faktor, ktorý chráni pred vznikom psychických, ale aj somatických ochorení v dospelosti. A to, ako je človek naviazaný vo vzťahu, tak to ovplyvňuje aj jeho správanie sa v dospelosti a tiež to, ako sa bude správať napríklad v situácii, kedy ochorie.
Bezpečne naviazaný človek vyhľadá pomoc a snaží sa adekvátne potom reagovať a spolupracuje v rámci liečby, kdežto neisto naviazaní ľudia, najmä tí, ktorí majú ten najviac problematický typ vzťahovej väzby, môžu mať problém s dôverou voči lekárom, voči zdravotníkom, nedodržiavajú nejako tie odporúčania v rámci svojej liečby. Tiež niekedy ľudia, najmä s vyhýbavým vzťahovým štýlom, neskoro vyhľadajú pomoc, alebo ju nevyhľadajú, spoliehajú sa na seba a všelijako si svoj pomoc nepomáhajú pomocou internetu. Ľudia s najmä s zvýšenou vzťahovou úzkostnosťou môžu zvýšene sa akoby seba regulovať tým, že nadmerne požívajú alkohol, nikotín alebo iné drogy, alebo sa zvýšene rizikovo správajú. Takže toto sú veci, s ktorými treba rátať pri neistých vzťahových väzbách, že jednoducho môžu do toho vstupovať ešte iné premenné, ktoré sa potom premietnú do horšieho zdravia neskôr. Pretože môže napríklad vstupovať do toho aj to, že človek má veľmi zlú životosprávu a tým pádom je zvýšenie rizikový z hľadiska rôznych civilizačných ochorení, ako je diabetes, obezita, hypertenzia. My sme sa v našej vzorke reprezentatívnej pýtali aj na výskyt rôznych dlhotrvajúcich, teda chronických ochorení, ako napríklad ischemická choroba srdca, hypertenzia, astma, diabetes, obezita, vredy, bolesti rôzneho typu, bolesti chrbta, hlavy, migrény, rôzne bolesti nejasného pôvodu, bolesti v malej panvi u žien, ale aj na depresiu sme sa pýtali, úzkosť, ochorenia štítnej žľazy. A potom sme tým pádom mohli aj porovnať, že ako sú ľudia, ktorí udávajú prítomnosť týchto ochorení, tak do akej miery boli traumatizovaní v detstve a tie výsledky porovnať. Podľa rôznych štúdií vieme, že traumatizácia v detstve je asociovaná s neskorším výskytom psychopatológie v dospelosti. A zrejme sa to deje zápalovými mechanizmami, teda ľudia, ktorí sú vystavení ranému stresu, tak podliehajú rôznym zápalovým zmenám v tele, ale aj v centrálnom nervovom systéme. To má vplyv na vývin mozgu, na celkové správanie a reaktivitu na následné životné stresory a to podmieňuje zvýšený výskyt psychopatológie v dospelosti. Deti, ktoré boli vystavované domácemu násiliu, tak už dnes vieme podľa rôznych štúdií, neurozobrazovacích štúdií, že majú zvýšenú neurálnu aktivitu amygdaly na potenciálnu hrozbu. A táto zvýšená neurálna aktivita amygdaly spolu s tým, ak sa u týchto ľudí ešte neskôr vyskytujú rôzne pridatné stresory v neskoršom živote, tak to predikuje výskyt depresie a úzkosti v neskoršom živote. Teraz si ukážeme ďalší graf, na ktorom vidno, ako súvisí traumatizácia v detstve s depresiou. A to konkrétne s depresiou v tej našej reprezentatívnej vzorke, so subjektívne udávanou depresiou, teda nebola to objektivizovaná depresia. A podľa grafu vidíte, že ľudia, ktorí boli vystavovaní psychickému týraniu, emočnému zanedbávaniu a fyzickému zanedbávaniu, majú dvoj až vyše trojnásobné riziko, že v dospelosti budú trpieť depresiou. Že budú udávať, že sa trápia s depresiou. Tiež keď sme sledovali, akým spôsobom súvisia jednotlivé typy traumatizácie, ako vplývajú na celkovú psychopatológiu, tak sme zistili, že je tam významná súvislosť a že ľudia, ktorí majú viac ako tri traumy v detstve, teda sú vystavení kombinovanej traumatizácii, tak majú významne vyššie skóra v oblasti psychopatológie, v oblasti depresie, úzkosti, psychoticizmu, paranoidity, hostility, obsedantnej kompulzie, teda majú významne vyššie skóra vo všetkých týchto oblastiach psychopatológie oproti ľuďom, ktorí neboli traumatizovaní alebo udávajú nižší počet traumatizácií v detstve. Čiže je tam významný vzťah a tiež keby sme rozdelili teda obyvateľstvo podľa toho, nakoľko majú závažne
vyjadrenú psychopatológiu, tí respondenti, tak u tých, ktorí majú najviac významnú, tak je najvyššie zastúpená traumatizácia. Na ďalšom grafe vidno, ako súvisí traumatizácia v detstve s vybranými ochoreniami, s migrénou a s bolestiami nejasného pôvodu. Vidíte na grafoch, že vyšší výskyt, že výskyt psychického týrania je súvisí s výskytom migrény v dospelosti. To odds ratio je 2,67 a takisto vyšší výskyt psychického týrania, fyzického týrania a oboch foriem zanedbávania významne súvisí, je asociované s bolestiami nejasného pôvodu v dospelosti. V našom výskume sme použili aj dotazník životných stresorov. To je 30-položkový dotazník, kde sa dajú zisťovať rôzne stresory, zahrnujúce jednak tie stresory zažívané v detstve, ale aj neskôršie v živote. A potom sa jednoducho sčítava skóre, môže sa zistiť, že kedy boli tieto zážitky zažité, zisťuje sa podľa tohto dotazníka aj traumatické skóre a skóre interpersonálneho násilia, teda to, keď respondenti zažívajú násilie v rodine, voči sebe, voči členom rodiny a aj neskôršie násilie vo vzťahu v dospelosti. A na ďalšom grafe vidíme, ako ľudia, ktorí majú rôzne typy chronických bolestí v dospelosti, ako napríklad artritídu, bolesti chrbta, migrénu, bolesti nejasného pôvodu, bolesti v malej panve, tak ako nakoľko majú zvýšené skóre celkových životných stresorov, zvýšené skóre traumatického stresu a zvýšené skóre traumatického násilia oproti zdravým, teda oproti tým, ktorí neudávajú žiadne bolesti v dospelosti. Vidíte, že tá súvislosť a asociácia je významná. Zistili sme tiež, že ľudia, ktorí problematicky užívali alkohol, mali významne vyššie zastúpenie emočného a fyzického týrania a tiež emočného zanedbávania oproti tým, ktorí nekonzumovali problematický alkohol. A problematickí fajčiari zase mali zvýšený výskyt emočného týrania v detstve oproti neproblematickým fajčiarom alebo oproti nefajčiarom. A na poslednom grafe si môžete pozrieť, aká bola prevalencia rôznych typov zlého zaobchádzania v rôznych výskumných skupinách. Tu sú tri vzorky, ktoré sme porovnávali. Je to jednak vzorka subjektívne zdravých, to je tá vzorka A. Potom je to vzorka populačná, ľudia, ktorí udávali úzkosť alebo dlhodobú úzkosť. Tých bolo 125 z tej celej reprezentatívnej vzorky. A tretí stĺpček C, to sú respondenti z klinickej vzorky, ktorých je dokopy 73 a to sú ľudia, ktorým bola diagnostikovaná úzkostná porucha, respektíve úzkostná a stresom podmienená porucha zo spektra F40 až 48. Na grafe vidíte, ako ľudia z komunitnej vzorky, ktorí udávali úzkosť, majú významne vyššie zastúpenie klinicky významného emočného týrania a emočného a fyzického zanedbávania oproti zdravým. A ľudia z klinickej skupiny, to sú tie stĺpce úplne napravo, majú zase významne vyššie zastúpenie emočného týrania a emočného a fyzického zanedbávania oproti respondentom zo vzorky udávajúcich úzkosť, teda oproti vzorke B, a vyššie zastúpenie všetkých typov zlého zaobchádzania oproti zdravým. Naše zistenia z reprezentatívnych aj klinických vzoriek svedčia pre súvislosti medzi ranými skúsenosťami v detstve, prežívaním stresorov v dospelosti a psychickým a telesným zdravím v dospelosti. A rozsah tejto problematiky je výzvou pre preventívne a terapeutické programy. Čo môžeme urobiť v tejto oblasti? Tak jednak zvyšovať povedomie obyvateľstva o negatívnom vplyve ranej traumatizácie na zdravie. To sa deje aj napríklad v rámci tejto konferencie. Ďalej citlivovanie problematiky, citlivovanie spoločnosti na problematiku zlého zaobchádzania v detstve môže zachytávať v zvýšenej miere tento problém v spoločnosti, pomenovávať ho a následne včasne riešiť túto problematiku vrátane sociálnej, psychologickej a prípadne psychiatrickej, včasnej psychiatrickej liečby.
Ďalej je dôležitá prevencia rizika transgeneračného prenosu traumy a prenosu neistej vzťahovej väzby. Tu je dôležité spomenúť dôležitosť psychoterapie a to kvalitná psychoterapia v trvaní minimálne 9 mesiacov, ktorá je zameraná vyslovene na tie traumatické skúsenosti, tak môže napomôcť k rozvinutiu komplexnej empatie, mentalizovania cez korektívnu emočnú skúsenosť a teda ak je potrebné, tak aj cez spracovanie traumy. Ďalej je dôležitá podpora bezpečnej vzťahovej väzby, rôzne preventívne edukačné programy, ktoré oslovujú tehotné ženy a rodičov, ktoré vychádzajú z poznatkov vzťahovej väzby, zaistenie optimálneho tehotenstva, bondingu, popôrodného a optimálneho pôrodu, pokiaľ možno prirodzeného, ak je to možné. A môžu sa realizovať rôzne preventívne programy, ktoré sú zamerané na zvyšovanie resiliencie u detí aj dospelých. Záverom by som chcela poďakovať Inštitútu sociálneho zdraví Univerzity Palackého v Olomouci, a to hlavne profesorovi Petrovi Tavelovi za to, že sme vôbec mohli realizovať tento výskum, profesorovi Jozefovi Haštovi, profesorke Andrej Madarasovej Geckovej, ďalej doktorovi Petrovi Sadilkovi z agentúry Spirox, ktorý umožnil zber dát v reprezentatívnej vzorke a teda jeho vyškolení administratori zbierali dáta. Ďalej primárovi Michalovi Krylovi a pani magistre Nikole Fusatej zo Šternberku, ktorí zbierali dáta v klinickej vzorke pacientov s úzkostnými poruchami a takisto panovi doktorovi Milošovi Sedláčkovi z Kroměříža, ktorý tiež zbieral veľmi usilovne dáta. A napokon Janke Furstovej za pomoc s hodnotením dát. Ďakujem za možnosť vystúpiť na tejto konferencii a prajem Locike všetko dobré pri jej práci a veľmi dôležitej osvete a prevencii. Děkujeme Natálii Kaščákové a navazujeme příspěvkem Václava Mertina, dětského psychologa a autora několika publikací, kromě jiného také knihy s názvem Výchova bez trestů. Václav Mertin ve svém příspěvku ilustruje, co získáme, když se jako rodiče či pedagogové rozhodneme zvolit při výchově dětí cestu sice náročnější, ale ve výsledku pro obě strany obohacující, tedy tu bez násilí. Vůbec není marné poslouchat, co si lidé kolem vás povídají. A zejména, když se baví o tělesných trestech, tak se dovíte, že když oni chodili do školy, tak pan učitel X měl ukazovátko, děti nastavili, žáci nastavili ruce, on je praštil a oni se ho báli, takže byli hodné. Podobné výroky slyšíme i od rodičů, kteří říkají, že to své dítě malinké jako plácnou přes plínu, ono to vůbec ani nepocítí. Takže jaké pak tělesné trestání? To jenom ti psychologové mají za to, že to není úplně nejvýhodnější. Ale psychologové nadělají se všim mnoho, zatímco jednoduchá výchova s jednoduchým plácnutím, s jednoduchou fackou je ve skutečnosti nejlepší. Když se ovšem nad tím zamyslíme, tak ta paní, která zmiňovala pana učitele X, který měl ukazovátko, tak ona použila to slovo, oni se ho všichni báli. A vnášet strach do výchovy, to je velmi nešikovné a je to neperspektivní, protože už dítě a potom pochopitelně i dospělí se z toho strach, tomu strachu snaží vyhnout. Těm následkům se snaží vyhnout a to znamená, že dělá všechno proto, aby se na něco nepřišlo, aby to vošvindloval, aby zalhal. No, zkrátka známe to asi všichni, prostě aby se trestu vyhnul. Naproti tomu výchova bez trestu, ta jde jinou cestou. A trošku mě mrzí, že máme velmi často na mysli jenom tělesné tresty.
A přitom ty psychické, ty jsou ještě komplikovanější a zanechávají mnohem větší šrámy na duši. Ale zůstaňme u těch tělesných. Oni totiž ty tělesné, oni jsou ve skutečnosti taky ty psychické. Protože když to zmiňované batole plácnem přes tu plínu a ono brečí, tak nebrečí, protože je to bolí. No ale protože je nemáme rádi, protože se na ně zlobíme a já nevím ještě, co všechno mu jde hlavičkou, takže ta nejistota, že ztratí naši lásku, ho podle mého soudu vede k tomu, že pláče. Ne to, co ve skutečnosti vůbec doopravdy necítí. Já jsem zmínil, že výchova bez trestu je mnohem náročnější. Není to tak, že není to tedy tak, že když vychováváme bez trestu, tak vlastně necháme dítě, aby dělalo, co chce. Nad jakýmkoliv prohřeškem se buď smějeme, nebo mávneme rukou, nebo výlučně dítěti vysvětlujeme, jak to má být správně a trošku se zlobíme, že to není správně, ale v podstatě neděláme nic. Ne, to není výchova bez trestu. Výchova bez trestu, ta je, jak už jsem řekl, ta je náročnější, protože ona vyžaduje naši mnohem větší angažovanost, vyžaduje mnohem víc času, vyžaduje naši energii a hledání cest, jak vlastně dítěti pomoct, aby se vyrovnalo s tím, co už udělalo. Takže vyžaduje důslednost určitou, abychom dotahovali věci až do konce. Dítě samo to dělat nebude. Očekává se to od nás a je to na nás. Takže je to jako mnohem náročnější, zatímco když někoho plácneme, tedy dítě, tak je to během 10 vteřin vyřešeno. A když to, co si myslím, že je mnohem perspektivnější z hlediska vývoje jedince, tak to opravdu jako stojí mnohá opakování, trpělivost, laskavost, abychom se nerozčilovali, no prostě hold, něco se stalo a už se to nedá odestát. Takže to je jako mnohem náročnější, jak už jsem řekl, na čas i na tu naši psychickou energii a současně i na důslednost. Nicméně z hlediska dospělosti nevede takovýhle postup ke strachu, úzkosti, k vyhýbání se, které, jak už jsem zmínil, velice často není úplně korektní. A dobře, a co tedy máme dělat, když dítě něco provede? No, samozřejmě záleží na věku. Jestliže ročnímu, dvouletému, tříletému dítěti všechno neustále vysvětlujeme, tak to není nejproduktivnější cesta. My mu říkáme, tohle nedělej a proč to nemá dělat a teďka někdy obsáhle a velmi obsáhle mu sdělujeme ty důvody, proč to nemá dělat. No, zejména u menšího dítěte je jednoduchost a stručnost je výhodnější. Opakování úplně vždycky nevadí a zejména, když je spojeno s tím, že dáváme najevo osobní nesouhlas. My s tím nesouhlasíme, co si udělal. Nám se to nelíbí. Takhle to není úplně jako vhodné. Tebe máme rádi. To je to oddělení, které tradičně se to uvádí, jakože oddělujeme hodnocení, třeba negativní v tomto případě, určitých projevů, určitého chování od osobnosti dítěte. Takže pak to zní, já tě mám rád. Ale to, že si plácnul bráchu, to se mi teda vůbec nelíbí. A něco s tím budeme muset dělat. Tak, co teda jiného, než vysvětlovat a než to úplně nejprvnější, kvůli kterému jsme se tady sešli, a to je, než to dítě praštit. Tak to první, my myslíme na prevenci. My jsme dospělí, my jsme moudří, my víme a máme ty zkušenosti sami se sebou a vlastně i už s dětmi, co s určitou pravděpodobností se vyskytne a co v některých situacích bude následovat. Samozřejmě jistotu nemáme nikdy, ale ta pravděpodobnost je leckdy velmi vysoká. A my už někdy dopředu můžeme tomu dítěti hlásit,
co si nepřejeme, a aby dělalo, my jdeme na písek a ty tam nebudeš házet píseček na ostatní děti. Budeš si tam hezky hrát, budeš si dělat bábovičky, já ti s tím rád pomůžu, možná i ostatní děti ti pomůžu, možná ti půjčej něco, co se ti bude líbit, možná taky ne, ale nebudeš po nich nic jako házet, ani jim nebudeš brát bez dovolení hračky, nebudeš je tlouct, ani nic takovýhle. Vy můžete říct, no, ty mu říkáš, co nemá dělat, to negativní. No, já bych si zase nebral takový servítky, prostě i bych mu řekl, co si nepřeju. Jistě je v tom obsaženo, a nepatrně jsem to zmínil i já, co tam budeme dělat. Že jo? My si tam budeme hrát, budeme dělat, stavět nějaký hrad nebo nějaký kopec, nějaký tunel v tom, bábovičky budeme dělat a tak dále. Takže jistě tomu pozitivnímu se nevyhneme, ale řekněme i to, co si nepřejeme. No a co by mělo následovat dál? No, mělo by následovat, dítě by mělo vědět, co bude, když by náhodou došlo k další kolizi. Víte, poprvé není možné se tomu jako úplně vyhnout. Přestože tušíme, že by k tomu mohlo dojít, tak my to ve skutečnosti nevíme. A přece jenom, nechci říct, musíme počkat, až k tomu dojde. Ale jako poprvé nás to může zaskočit. Podruhé ještě si nemusíme úplně představit, že k tomu zase dojde, protože jsme to tomu dítěti vysvětlili. Ale po třetí už musí být, po druhé i po třetí, už musí být jasně sděleno, co bude, když se to bude jako opakovat. Já skočím, chytnu tě za ruku a pojeme pryč. Budeme doma, hold, se mnou se budeš třeba trošku nudit, protože já si budu dělat jako svoje věci, ale musíš počítat. Hochu, ty si to rozmysli dopředu. Asi to není věta pro toho malého jako kluka, ale je v tom, co teďka říkám, je jako obsažena. To znamená, dítě ví, co bude, když si nebude jako přijatelně hrát, a ví taky, co bude, když si bude přijatelně hrát. A mně se zdá, že tohle je obecnější princip, byť už potom si na písku třeba nehrajeme, už děláme jiné věci, ale pořád to je, že vedeme dítě k tomu, aby se rozhodlo, co bude dělat v takových, řekněme, náročných situacích, náročnějších situacích. Protože i my dospělí se rozhodujeme a někdy v celku dobrovolně jdeme do určitého rizika a počítáme s tím, že když to nevyjde, takže poneseme následky, ztratíme nějaké peníze, přijdeme o vhodnou příležitost. My jako dospělí se rozhodujeme svědomím těch následků. A děti bychom také měli učit, že každý náš čin vede k nějakým následkům a že to dítě, byť to malé dítě s tím samozřejmě má jako ještě velký problém, neumí to, ale učí se to a mělo by se to učit. I to malé dítě se v každé situaci může rozhodnout. A ono se rozhodne s ohledem na to, co může následovat. Takže, a co tedy může následovat? No, už jsem zmínil, v úvozovkách odebereme dítěti tu lákavou činnost. To znamená, ono, když se bude chovat způsobem, kterým bude třeba trochu ubližovat ostatním dětem, bude jim kazit hru, no tak přijde o vlastní hru. A opět to je jako princip odebrat něco, co je tomu dítěti příjemného, to je přijatelný následek, který bychom, jako to dítě bychom měli vést k tomu, že tímto způsobem budeme řešit některé problémy. Samozřejmě ne vždycky se všechno hodí. Někdy vznikne nějaká škoda a vedeme dítě k tomu, že tu škodu musíme napravit. Ono už se to nedá vrátit. Já jsem někomu něco rozbil, já jsem něco zkazil někomu druhému a už to nejde úplně zpátky. Takže co já můžu udělat?
Já můžu se pokusit nahradit tu škodu, napravit tu škodu, pomoct mu napravit tu škodu a tak dále. Nestačí, abych se omluvil. To sice je takový třeba první krok, ale je to malý krok. To, jako když dítě je bystré a sociálně zdatné, tak se naučí omlouvat a má pocit a může mít pocit, že dál může páchat ty jako nepravosti. To asi by nebyla tedy úplně dobrá cesta. To dítě, když už něco udělá, tak ta náprava by ho měla stát nějaké úsilí, nějaký čas, něco, aby příště, nebo přes příště, nebo za rok, nebo za 10 let, aby více rozmýšlelo, než něco udělá, jestli to vlastně stojí za to. Jestli ty následky, které ho připravili o nějaký čas, o něco příjemného, tak jestli vyváží, že teda se teďka jako potěšil tím, že někomu nějak v uvozovkách ublížil. Takže já tu otázku bez trestu vnímám jako důsledné naplňování následků a dopadů, někdy i důsledků našich činů. Jsou činy, kde nemusíme vůbec nic řešit. Na toho přestupníka to dopadne prostě automaticky. U řady to musíme nějak vymyslet. Dítě samo to leckdy nevymyslí. Ono ví, že neudělalo něco dobře, to jako, a pokud to neví, tak bychom mu to měli říct, ale to jako vymyslet, to někdy je těžké. I tohle se sice dítě učí, takže třeba časem to dokáže lépe, ale v tom bychom mu měli pomoct a měli bychom mu pomoci s tím, že jako ho podpoříme, aby to opravdu dotáhlo. Tím neříkáme, dělej tohle, my to vždycky nějak společně odčiníme, to jako vůbec ne, takže i to odčinění by to dítě mělo malilinko v uvozovkách bolet. Mělo by o to něco stát právě proto, aby příště lépe přemýšlelo o tom, co ve skutečnosti bude dělat. V mých očích je výchova bez trestu záležitost, která v určitém období, když je to dítě malé, tak ona vypadá jako, že nedosáhneme toho, co potřebujeme. Ale z dlouhodobé perspektivy je mnohem a mnohem účinnější a výhodnější. Protože při výchově stresy, tak my to dítě neustále dirigujeme zvenku. A když přijde o tu vnější kontrolu a výhrušky a nevím co všechno, tak vlastně se chová nějak podle svého. Když to výchova bez trestů, když je důsledně uplatňována po delší dobu, tak ona vede k tomu, že to dítě samo zvnitřní ty principy, které je chceme naučit. A proto já podporuji výchovu bez trestů. Děkujeme za příspěvek Václavu Mertinovi. Naším dalším hostem je psycholog Marek Price. Ve své kariéře se kromě jiného zabývá epigenetikou a transgeneračním přenosem traumatu. Jestliže po prvních dvou příspěvcích ještě někdo váhá, jaký dopad má taková facka či další fyzické tresty na děti, poslechněte si, jak hovoří vedoucí klinický psycholog Národního ústavu duševního zdraví například o způsobech přenosu traumatických zkušeností, a to na základě paralel s výzkumem transgeneračních dopadů holokaustu. Dobrý den, milí kolegové, já se jmenuji Marek Price, jsem klinický psycholog a pokusím se vám vyprávět o transgeneračním přenosu násilí a traumatu. Otevřu si prezentaci, ze které vám budu číst a různě ji doplňovat. Takže já jsem z Národního ústavu duševního zdraví, klinický psycholog. Téma dnešní bude násilí a trauma z pohledu předávání mezi generacemi. Tady máme na tomhle slajdu na té levé straně Národní ústav duševního zdraví a na té pravé straně Rafael Institut, kde se podílím jako dobrovolník svojí prací a který mě právě přivedl k tomu zájmu o přenos transgeneračního traumatu.
Tady máme studii, ještě k tomu úvodu na začátek, studii, která pochází z CEJTECu. Vpravo dole vidíme profesora rektora, který je zaměřený na neurobiologii traumatu a který tu studii třígenerační holokaustovou vede. Naším záměrem bylo vyšetřit přeživší, tedy lidi, kteří se narodili před válkou nebo na začátku druhé světové války, a potom druhou generaci a třetí generaci a všímat si neurobiologických nápadností. A součástí toho bylo také psychologické sledování. A co to ten mezigenerační přenos je? Tady máme definici. Filogeneticky vyvinutý adaptační mechanismus. Mechanismus přežití, pomocí kterého je potomstvo připraveno na nebezpečí a jakoby předinformováno o možných rizicích. Ten mechanismus, nebo ty mechanismy, protože je jich víc, nelze považovat za dobré nebo za špatné a předpokládá se, že mohou přenášet jak rezilienci, jak psychické zdraví, tak i něco, co je škodlivé, nějakou maladaptivitu. A tady máme model transgeneračního přenosu, jakýsi rámec, jak bychom o tom mohli uvažovat v souvislosti s druhou světovou válkou, která přinesla tolik násilí, které opět mohlo být přenášeno dál. A můžeme si představit jedince s okruhem okolo něj, jeho rodinu, jeho blízké. Můžeme si představit, jak je ukotven ve společnosti. Můžeme si představit i nějaký další rámec náboženský, kulturní, státní, národní, případně mezinárodní. Dojde k traumatu, například pobytem v koncentračním táboře, jinými válečnými zážitky, dojde k viktimizaci a k jakémusi zlomu v jeho dosavadní linii směřování. Dochází k odříznutí od té minulosti, o které se často mlčí. Ta minulost je doprovázena tím, co v anglosaské literatuře je označováno jako konspirace mlčením. Dochází, pokud ten člověk přežil, k pokusu o návrat domů a potom v těch dalších týdnech, měsících, letech a dekádách, tak k jakési reparaci, k jakémusi uzdravování, které, protože ta traumata většinou byla velmi, velmi těžká, vlastně nemůže nikdy dojít. V literatuře můžeme najít, že asi 40% lidí zažije během života stresor, který naplňuje předpoklady pro rozvoj posttraumatické stresové poruchy, tedy ohrožení života. Když to teďka po sobě čtu, tak zároveň musím upozornit na to, že to ohrožení života z hlediska DSM-5 už není tím jediným předpokladem pro rozvoj posttraumatické stresové poruchy. Můžeme vyvinout posttraumatickou stresovou poruchu, i když jsme třeba svědky něčeho, co se stalo našim blízkým, nebo když slyšíme o tom, co se jim stalo. Už to není jenom to ohrožení života jako nezbytný předpoklad pro rozvoj posttraumatické stresové poruchy. My jsme se snažili na to procentu lidí, kteří utrpěli posttraumatickou stresovou poruchu, podívat i v rámci té naší třígenerační studie. A tady máme výsledky. To G1, G2, G3, tak to jsou generace. První generace, druhá generace, třetí generace. Jak jsem říkal, první generace jsou přeživší, druhá generace jsou potomci přeživších a vnuci přeživších. Vidíme, že v té první generaci my jsme měli dvě skupiny. Měli jsme experimentální skupinu, tedy ty přeživší, a měli jsme kontroly české, které neprošly takovými náročnými životními zážitky. Vidíme v té první generaci veliký rozdíl. 39% posttraumatických stresových poruch versus 0 v té kontrolní. Já ale na tomhle místě musím říct, že to jsou posttraumatické stresové poruchy měřené pomocí dotazníkové metody, tedy něčeho, co není považováno za dostatečně validní. Je to s nějakou pravděpodobností, ale není to ten důkaz, který by přinesly třeba strukturované rozhovory.
Nicméně vidíme tady veliký rozdíl v míře posttraumatických stresových poruch mezi tou experimentální a kontrolní skupinou v té první generaci. V té druhé vidíme, že ta čísla se vyrovnávají. 28% versus 20 v té kontrolní skupině a 40 versus 16 ve třetí generaci. Tam jako kdyby se opět ty nůžky rozevíraly a třetí generace měla poměrně hodně posttraumatických stresových porů. Vlastně to číslo je podobné jako těch 39 v té první versus 16% u těch kontrol. Když to zprůměrujeme, to vidíme tady dole červeně, tak vlastně ta experimentální skupina, ti přeživší a ta druhá a třetí generace, měly třikrát tolik posttraumatických stresových poruch než ty kontroly. Zase, abych uvedl nějaké omezení, naše soubory byly relativně malé, čítali desítky lidí, nejde o stovky nebo tisíce lidí, tak samozřejmě ta procenta jsou velmi, velmi přibližná, nicméně ten rozdíl mezi tou experimentální a kontrolní skupinou je značný a pravděpodobně by byl značný, i kdybychom měli podstatně větší soubory. Mě v té souvislosti, když jsem přemýšlel o transgeneračním přenosu násilí, tak mě upoutal článek, který v roce 1951 napsala Anna Freud se spoluautorkou. A ten článek mě zaujal také, protože se týkal České republiky. Týkal se 6 dětí, které byly velmi malé v době, kdy byly internovány do koncentračního tábora v Terezíně, kde strávili několik let. A po válce, nebo na konci války, po osvobození Rudou armádou v roce 1945, tak byly ty děti přemístěné do nějakého jiného zařízení. A potom díky projektu, který byl ve Velké Británii, tak byly přemístěny právě do Anglie, do domova, který o ně pečoval systematicky po dobu jednoho a tuším čtvrt roku. A kam Anna Freudová dojížděla a věnovala se těm dětem a sledovala je a opakovaně se zajímala o jejich vývoj. Ty děti byly pochopitelně těžce deprivované pobytem v koncentračním táboře. Všechny ty děti přišly o své rodiče. Po příjezdu během prvních dnů tak rozbili všechny hračky, zničili většinu nábytku. Během toho hněvu tak byly schopny uhodit dospělé, kousali, plivali. Ta agresivita byla zvlášť po tom příjezdu velmi silná a nekontrolovaná asi po dobu 3 měsíců. Znovu podotýkám, že ty děti byly ve věku 3 až 4 let. Anna Freudová je mohla sledovat po mnoho měsíců a popisuje, jak se jejich stav upravoval, měnil, jak se postupně adaptovali do těch podmínek. A vlastně to její pozorování skončilo po té, co skončil pobyt těch dětí v tom zařízení. Ale shodou okolností ty děti byly sledovány dál. A po více než 30 letech, v roce 1985, tak jedna psychoanalytička, která se jmenovala Moskovic, tak napsala článek, který se zaměřil na 4 z těch 6 dětí v době, kdy byly přibližně okolo 35. a 40. roku, měla možnost s nimi mluvit a měla možnost navázat na to sledování Anny Freudové a všímala si, jak potíží, které ty již dospělé děti měly ve svém životě, tak i silných stránek, jako třeba byla schopnost najít si práci a oženit se a mít vlastní rodiny. Že vlastně ten závěr byl poměrně pozitivní přes ta těžká traumata, přes to agresivní chování, nesocializované na počátku pobytu v Anglii, tak z těch dětí vyrostly lidé, kteří byli schopni ve společnosti obstát. Z těchto a i z jiných informací tak vyplývají důležité poznatky pro predikci traumatu i pro predikci těch těžkých traumat, které měly tyhle ty děti a jiné děti. A ten model té predikce tak vychází ze 3 proměnných. Je to jednak expozice traumatu.
Je totiž důležité, jestli dochází k opakované expozici toho traumatu a nebo k jednorázové a potom, jak vypadal ten předchozí život těch lidí, dětí, jaké byly předchozí životní zkušenosti, jak vypadal jejich život před válkou, jestli byl spokojený, do jakých rodin se narodili a tak dále. Další významnou proměnou pro predikci tak jsou genetické predispozice, které my, psychologové, tak můžeme odhadovat především na základě proměny, která se označuje jako neuroticismus. Hereditární základna pro rozvoj úzkostných, depresivních příznaků. A vedle toho neuroticismu, vedle téhleté hereditární základny, tak máme ještě další proměny, které zřejmě hrají roli, a to je především extraverze a impulzivita. Víme, že impulzivita je zase jakýsi předpoklad pro rozvoj agresivního chování, takže tady vidíme propojenost toho agresivního chování s predispozicí k traumatu. Třetí proměna, která hraje v tom modelu roli, tak je následná sociální opora, kterou můžeme pochopitelně měřit různými našimi psychologickými nástroji, které tu sociální oporu zachycují. V Izraeli byly udělány tři metaanalýzy, souhrnné studie, které se zaměřily zvlášť na přeživší, na první generaci, na druhou generaci a na třetí generaci. Byly publikované poměrně nedávno, v roce 2003, 2008, 2010 a všechny ty metaanalýzy se zaměřily na celkové přizpůsobení. Šli na to různými způsoby, přes různé psychologické nástroje, přes tělesná vyšetření, přes fyziologické parametry, přes sledování třeba způsobu, jaké ti lidé jedí. Takže to celkové přizpůsobení je jakási proměna, která vychází z mnoha dalších proměnů, které ty různé studie měřily. Ten hlavní závěr byl, že jak v té první, tak v té druhé, tak v té třetí metaanalýze a generacích, tak byly malé rozdíly v té celkové míře přizpůsobení mezi přeživšími a jejich potomky a mezi v uvozovkách kontrolami, tedy lidmi, kteří holokaustem neprošli. To je vlastně velmi dobrá zpráva, jsou malé rozdíly. Na druhou stranu jsou to povrchní nálezy, protože jsou právě vycházejí z těch metod, které výzkum potřebuje, to znamená dotazníkové metody, jednoduché ratingové škály, nejde se dostatečně do hloubky. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá, když se dostatečně do hloubky jde, což předpokládá pozorování, opakované setkávání, typy dat, které většinou výzkumníci k dispozici nemají. Ale mají je kliničtí psychologové, mají je psychoterapeuti, mají je psychiatři, mají je sociální pracovníci a jiní lidé z pomáhajících profesí, které umožňují ty opakované kontakty, opakovaná pozorování. Jaké byly zkušenosti s tou první generací? Popisuje se agresivita. Agresivita vůči potomkům. Něco, co není příliš hezké a o čem se i špatně píše, protože je těžké popisovat něco negativního u lidí, kteří byli tak těžce traumatizováni. Pochopitelně se popisuje posttraumatická stresová porucha a deprese. To je v literatuře, se to mnohokrát opakuje a tím se ta klinika podobá těm výzkumným nálezům. Popisuje se paranoia. Tendence k podezřívavosti, která je celkem pochopitelná po všem, co ti lidé prožili. Popisují se potíže vyjádřit radost, jakési celoživotní psychické zatuhnutí, které neumožňuje vyjádřit celý rejstřík emocí. Popisují se pocity viny, tak typické pro tu traumatickou symptomatologii, přestože to působí paradoxně, ale ta vina je, pocity viny jsou součástí. A zároveň u té první generace se stárnutím, tak se popisovaly změny s věkem a s různými zdravotními prohlídkami, které třeba revokovaly těm lidem zkušenosti z koncentračních táborů. Na druhé straně jsou i informace svědčící o ekonomickém úspěchu, o fungujících rodinách, o přispění společnosti. Jak to vypadalo
ještě než si řekneme, jak to vypadalo u druhé generace. Já jsem v jedné práci nalezl 10 důvodů, pro které přeživší vyhledávali psychiatrickou péči v izraelské organizaci, která se jmenuje AMCHA, která se specializuje na péči právě pro přeživší holokaust. A jeden z těch 10 důvodů byly právě potíže s regulací hněvu a s mezilidskými konflikty. Pojďme se podívat na druhou generaci. Druhá generace často vyhledávala psychologickou podporu. Měla fantazie, sny o pronásledování, intruzivní myšlenky, zase něco, co je součást posttraumatických stresových poruch. Opět se objevují paranoidní rysy, tendence izolovat se od společnosti, nebo naopak provokativnost, manipulace a problémy s impulzivitou. Objevují se nápadnosti v rodinných vztazích. Objevují se symbiózy v rámci rodiny, které souvisí s nižší mírou individuace a se zvýšenou závislostí na rodičích. Zjišťovaly se také souvislosti mezi tím, jak moc se mluvilo o holokaustu v rodině a psychopatologii. Když se mluvilo hodně, byl to problém. Když se mluvilo málo nebo vůbec, byl to problém taky. Když přeživší dokázali nalézt nějakou adekvátní míru komunikace o těch traumatech, tak to bylo posilující. Zjišťovalo se, že druhá generace není homogenní skupina. Jsou tam různé subskupiny. Popisoval se také imigrační efekt. Zdá se, že není jedno, do jaké země přeživší odešli po druhé světové válce, pokud nezůstali ve svých domovských zemích. Jestli to byl Izrael, jestli to byla jiná země. Zřejmě hodně záleží na tom, jak ta země podporuje péči o přeživší holokaust. Jak to bylo se třetí generací? Ukazuje se identifikace s prarodiči. Rozlišování, jak mnoho rodinných příslušníků bylo postiženo holokaustem. V zásadě se ukazuje nízká míra psychopatologie, někdy, ale spíše málo, se popisují problémy s přijímáním potravy a otázky týkající se attachmentu, kde se spíše nenachází potíže. Pojďme se podívat na některé jednak mechanismy, které to trauma včetně agresivity přenášejí, a zároveň i témata, která jsou přenášena. Jsou to jednak obranné mechanismy, je to disociace, je to mlčení, je to přehnaná otevřenost, je to neintegrovaný afekt, nebojte, všechno popíšu, je tam identifikace, je tam odstřižení, je tam protektivita, je tam to, čemu se říká parentifikace, je tam legitimizace a mnoho dalších témat a mechanismů. Já se podívám teďka jenom na některé z nich. To, co se považuje za nejvýznamnější, je také neintegrovaný afekt. Hrubý afekt, který nebyl nikdy zpracován v generaci přeživšího, který souvisí s těžkým traumatem a který byl následně internalizován dětmi v jiném čase a místě. A tímhle způsobem dojde přenosu. Mechanismus mlčení, již zmiňovaný, to, že se o té minulosti nemluví. Děti pochopitelně, potomci cítí, že je něco v nepořádku. To mlčení sebou přenáší také trauma. Mechanismus přehnaného otevření se, kdy někteří, je to spíše vzácností, ale někteří přeživší mluví až příliš a tím traumatizují potomky. Líčením detailů z různých traumatických událostí, opakované vracení se k těm detailům. Mechanismus identifikace, kdy dochází k identifikace potomka se svým rodičem a k přehnané identifikaci, která znesnadňuje separaci. Mechanismus legitimizace. Potřeba prokázat, že já jsem byl ten, kdo trpěl a že já mám právo na speciální status. Parentifikace. Převzetí role rodiče dítětem. Zvláštní převrácení rolí v rámci rodiny. Dítě pečuje o svého rodiče. Přestože jsem nevysvětlil všechny ty mechanismy, půjdeme dál. V literatuře můžeme nalézt tři vysvětlení přenosu násilí. Jednak je to nápodoba, typická především pro malé děti. Pak je to to, co se označuje jako rodinná vztahovost, ve smyslu, že koho milujeme, toho můžeme i uhodit.
A potom antisociální orientace ve smyslu antisociálních rysů nebo antisociální poruchy osobnosti. Z klinického hlediska mě zaujaly otázky, které jsou zaměřeny na to, čemu se říká adverse childhood experiences v anglosaské literatuře a co se překládá jako nežádoucí dětské zážitky. Jsou to otázky, na které já se třeba rád ptám v rámci psychologického vyšetření. Začíná se tím, jestli to dítě žilo s rodičem nebo pečovatelem, který se rozvedl nebo se odloučil. Často se tyhle ty otázky používají u dospělých, kdy se ptáme na jejich dětství. A vidíme, že v bodu 6 a v bodu 7 se to týká i násilí. Zda dítě zažilo rodiče, vychovatele nebo jiného rodiče v domácnosti, který se násilně choval ke druhým, třeba plácl, uhodil, kopal, zmlátil. A nebo v tom 7. bodu, jestli to dítě bylo obětí násilí nebo pozorovalo násilí v sousedství. Takže vidíme, že v těch významných otázkách zaměřených na nežádoucí dětské události jsou dvě, které jsou přímo zaměřeny na násilí. Když jsou naplněny tři, někdy v některých studiích čtyři body tady z těchto těch osmi, je to považováno za závažné a předpokládá se také, že je větší pravděpodobnost, že tyhle ty potíže budou přenášeny do dalších generací. Jsou k tomu již studie, které to prokazují. Rád bych připomněl, že už v samotné klasifikaci nemocí tak trauma a násilí je propojeno. Tady máme kritéria pro posttraumatickou stresovou poruchu podle DSM-5. V kritériu D4 je přetrvávající negativní emocionální stav, kde je jmenován také hněv. V kritériu D6 pocit odtržení nebo odcizení se druhým lidem. A v kritériu E1 podrážděnost a hněvivé výbuchy už při malé nebo žádné provokaci, typicky vyjadřované jako verbální nebo fyzická agrese vůči lidem nebo vůči předmětům. Takže vidíme tu propojenost traumatu, podrážděnosti, hněvu a verbální nebo fyzické agresivity. Pokud by vás téma traumatu zajímalo a přenosu traumatu do dalších generací, tak můžete se podívat na naši knížku Transgenerační přenos nejen traumatu, které ta knížka byla vydána před dvěma lety a když byste o ní měli zájem, můžete kontaktovat naši administrátorku Elišku Jírovou v Rafael Institutu. Moc vám děkuji za pozornost a děkuji za možnost pro vás přednášet. Mějte se hezky a naschledanou. To byl Marek Price a my se dostáváme ke druhému bloku 6. ročníku odborné konference Centra Locika na téma Empatická výchova aneb škoda rány, která padne. Projdeme si metody, které ve výchově dětí fungují lépe a efektivněji než nástroje zahrnující násilí, sílu a dominanci. Náš druhý blok zahájí Kateřina Šilhánová, která představí metodu zvanou videotrénink interakcí. Tato metoda vznikla v Nizozemí přímo za účelem pomoci v situacích, kde hrozilo odebrání dětí z rodin s násilím. Díky zachycení a analýze autentické komunikace členů rodiny, natočené na video, lze velmi efektivně, tak říkajíc, vyhmátnout citlivá místa a pracovat na nich. Necháme lektorku a supervizorku komplexního vzdělávacího programu ve videotréninku interakcí, aby nám o své práci a úspěších této metody pověděla víc. Dobrý den. Velmi děkuji organizátorům této online konference, především Centru Locika, za příležitost přiblížit metodu videotrénink interakcí. Budu ji dál používat zkrátku jako VTI. A zejména to, jak je tuto metodu možné využít při práci s rodinami, kde z nějakého důvodu je vztah rodič-dítě narušen, kde dochází k nadměrnému používání zákazů a příkazů, k fyzickému trestání nebo dokonce k chronickému násilí na dětech a k jejich zneužívání. Ráda bych vás seznámila s přístupem, který je využíván jako prevence nebo krátkodobá intervence při poruchách v oblasti komunikace nebo při řešení vztahových problémů. Nejčastější využití nachází v rodině, ve školství, velmi účinný je ale jako pomoc a podpora v pomáhajících profesích ve vztahu pracovník a klient, v organizacích při budování týmu.
všude tam, kde je komunikace významnou součástí toho vývoje. Na základě našich více než 25-letých zkušeností považujeme VTI za velmi účinnou pomoc rodičům hledat pozitivní možnosti v komunikaci s dítětem a cestu k obnovení vzájemného vztahu. V současné době je metoda VTI, která má svůj původ v 80. letech v Nizozemsku a v anglosaském světě je známa pod názvem Video Interaction Guidance, ve zkratce VIG, je využívána v 18 zemích, na 4 kontinentech a přibližně 4 000 kvalifikovaných odborníků. Jaká jsou naše východiska a naše principy práce? Ve VTI pracujeme s celou rodinou v rámci jejího přirozeného prostředí, tedy jejího ekosociálního prostředí, kdy v centru naší pozornosti je celý rodinný systém, nikoli pouze dítě jako nositel symptomu, takzvané problémové dítě. VTI se orientuje zásadně podle přání klientů a je zaměřen na flexibilní, dobře srozumitelné, pozitivně formulované a krátkodobě dosažitelné cíle. Jako odborníci umožňujeme rodičům a dětem řešit své vlastní problémy. Rodiče nepovažujeme za nekompetentní osoby. Pracujeme s nimi, ne pouze pro ně nebo za ně. Klientům, kteří přicházejí se situací, kterou nezvládají, ukazujeme, že existují momenty, výjimky, kdy se jim daří, a aktivujeme je k hledání změny. Základním médiem pro tuto metodu a pro práci s klienty je videozáznam. Ale základním nástrojem videotrenéra, terapeuta je rozhovor. Video slouží jako mikroskop a zároveň nástroj zpětné vazby, ne jako kontrola a usvědčení z toho, co se nedaří. Ve VTI klademe důraz na pozitivní zpětnou vazbu. Pozitivní momenty kontaktu mezi rodiči a dětmi, nebo učitelem a žákem, pomáhajícím pracovníkem a klientem, jsou nejdříve rozpoznány, uvědomovány, posilovány a dále rozvíjeny. Klademe důraz na silné stránky zúčastněných, na jejich možnosti, využíváme jejich motivace mít lepší vztah k dítěti. Přitom ovšem pracovník nezůstává slepý k obtížím, které rodič má, a nevyhýbá se o nich mluvit. Základním postojem pracovníka je aktivování klientů, namísto déle trvajícího kompenzování, rychlého nabízení řešení například. Udržování pozitivního, aktivizujícího postoje videotrenéra je pro úspěch pomoci zásadní. Natočení běžných interakčních situací v rodině, jejich podrobná analýza a editace úseků, které ukazují na možnosti změny a nastolení žádoucí komunikace, umožňuje rodičům, kteří přicházejí se situací, kterou nezvládají, uvědomit si, že existují výjimky, kde se jim daří. Daří se jim regulovat svůj emoční stav a aktivujeme je k novému pohledu na dítě a jeho potřeby. Podporujeme je v hledání a trénování nových výchovných strategií, kdy klademe zejména důraz na udržitelné budování vztahu na základě přijetí dítěte a především pozitivní a naladěné komunikace s ním. Přestože rodiče nevyučujeme přímo novým náhradním výchovným strategiím, jsou rodiče schopni obnovit láskyplný vztah se svým dítětem díky změně pohledu na ně. Podpoře empatie, naslouchání, naladění na dítě a na jeho potřeby a zároveň, nebo tedy postupně, také stanovovat limity a pravidla. Na druhé straně i dítě začne více poslouchat rodiče. Chování dítěte se postupně mění a my při setkáních s rodinou, ale především rodiče sami, referují o pozitivní změně v chování dítěte. VTI je založen na budování respektujícího vztahu s klientem, na naději, na rozpoznání a hledání silných stránek a stávajících zdrojů, namísto zdůrazňování selhání, stanovování diagnóz a hledání viníku. Pojďme se podívat, jaké jsou klíčové charakteristiky metody VTI a jak to ve zkratce vypadá.
Ve VTI je pro nás zásadní zapojení rodičů do možného procesu změny, kdy v průběhu prvního setkání pomáháme rodičům formulovat jejich vlastní cíle. Začínáme od toho, co klienti chtějí změnit, a pomáháme jim v tom, jak takové změny uskutečnit. Pokud je cíl naší spolupráce dojednán a rodiče souhlasí s tím, že pomáhajícím nástrojem k dosažení jejich cíle bude videozáznam běžné komunikace, natočíme první video. Natáčíme situace, které odpovídají přirozeným podmínkám v rodině, chodu a zvykům rodiny a zejména věku a zájmům dítěte. Pořizujeme nahrávku v délce 10 až 15, mimořádně 20 minut, vždy ale 2 až 3 různé rozdílné situace. Naším cílem je zachytit lepší než obvyklou interakci, tedy takové momenty, kdy se interakce alespoň částečně daří a kdy můžeme identifikovat stávající zdroje a silné stránky rodičů. Následně vyhodnocujeme komunikační vzorec a analyzujeme, které prvky interakce má rodič k dispozici, třeba je ale nevyužívá tak často, a které prvky interakce jsou velmi málo přítomny nebo přímo chybí. To znamená, že rodič k nim zatím nemá přístup a bude je nezbytné rozvíjet. Pracovník může, pokud je to nezbytné, v průběhu natáčení povzbuzovat rodiče. Taková intervence za kamerou by měla být vždy promyšlená, abychom do interakce nevstupovali zbytečně, nevyrušovali nebo nepřerušovali takovou interakci. Děláme to zejména tehdy, pokud za kamerou vidíme, že rodiče mají k dispozici pouze velmi málo a velmi omezené interakční prostředky nebo mají tendenci silně situaci kontrolovat. Například tehdy, pokud převažují významně jejich vlastní iniciativy, jejich vlastní agenda a nerozpoznávají nebo nejsou schopni vidět iniciativy potřeby dítěte. I když existuje v rodině historie značných obtíží ve výchově dětí, většina rodin vykazuje přinejmenším prchavé okamžiky naladěných, tedy senzitivních a responzivních interakčních výměn. Trochu paradoxně zejména tehdy, když je za kamerou VTI trenér, který je podporuje. Pořízenou videonahrávku si videotrenér odnáší a na pracovišti ve svém počítači a v příslušném softwaru edituje a analyzuje nahranou interakci. Na základě podrobné analýzy vybírá několik úseků lepší než obvyklé interakce, které souvisí s cílem klientů. Tyto úseky jsou velmi pravděpodobně výjimkami z běžné komunikace mezi rodičem a dítětem, tedy vzorců komunikace, které se uplatňují v běžném provozu rodiny, a poukazují na prvky naladěné interakce nebo naladěného kontaktu s dítětem, které chceme podpořit. V dalším kroku následuje rozhovor, tedy poté, co si důkladně připravíme, analyzujeme nahrávku a mezi tím někdy zařazujeme ještě supervizi, následuje rozhovor nad nahrávkou, který by se měl uskutečnit co nejdříve po natáčení v rodině a po této přípravě videonahrávky. V průběhu rozhovoru jsou s rodiči podrobně diskutovány a diskutovány předem editované 1 až 2 minutové úseky videa. Zaměřujeme se na to, aby rodič rozpoznal nabídky svého dítěte ke kontaktu, jeho iniciativy, které jsou často v běžném kontaktu nerozpoznány, a tudíž na ně rodič nereaguje. Tyto nabídky ze strany dítěte můžeme sledovat i ve velmi problematickém prostředí rodiny. Z naší zkušenosti iniciativy dítěte totiž nikdy úplně nevyhasínají. Pracovník a klient společně sledují, jakým způsobem rodič na tyto nabídky ke kontaktu reaguje, čím se rodiči daří přijímat iniciativy dítěte, jak reaguje dítě, když je přijímáno, a jak je možné nastavit a podpořit naladěné interakční výměny. Díky tomu, že rodiče mohou sledovat a prozkoumávat své reakce, mají dost času při rozhovoru, mohou si velmi brzo uvědomit, jak důležitá je tato zkušenost pro jejich dítě. Podporujeme rodiče, aby byli v tomto procesu hledání, objevování aktivní.
Při sledování videa nebo při zastavení jsou pozbuzováni, aby pojmenovávali, co vidí, co si o tom myslí, co nyní prožívají. Rodiče podrobně prozkoumávají aktivity dítěte, způsob, jak vyjadřuje to, co v danou chvíli potřebuje. Učí se rozpoznávat jeho myšlenky, pocity, záměry a díky tomu si rodiče lépe uvědomují jeho momentální, ale i obecnější vývojové potřeby. Učí se mu rozumět. Rodiče jsou přitom ti, kteří určují svou vlastní učící se cestu. Tím, že jim pomáháme zaměřit se na to, co jim v kontaktu s dítětem funguje, co se jim daří, jsou schopni to v realitě domova dále rozvíjet. Postupně se mění nejen jejich pohled na dítě, ale především na sebe a své schopnosti. Pro VTI je charakteristický postup, kdy se pracovník a klienti setkávají přibližně dvakrát za měsíc, pokud je to potřeba, nebo v kritických situacích i častěji. Klienti mezi setkáními pracují na svých tréninkových úkolech a reflektují, nakolik se jim daří zapojovat úspěšnou komunikaci a také nakolik se díky drobným krůčkům přibližují ke svému cíli. To znamená zlepšit nebo znovu obnovit vztah k dítěti. Počet setkání je flexibilní, obvykle trvá spolupráce 2 až 3 měsíce, pouze ve výjimečných případech trvá déle. Pojďme se ještě podrobněji věnovat interakčním vzorcům. Cílem VTI je podporovat rodiče a jejich děti významně změnit negativní vzorce komunikace, které narušují jejich vztah a mohou eskalovat až k fyzickému trestání a zneužívání. Tedy povzbuzovat a vést rodiče od ne cyklů interakce k ano cyklům interakčních výměn. Pojďte se podívat na tento obrázek. Všude, kde se setkáváme s násilím na dětech nebo s tím, že rodič řeší chování dítěte fyzickým trestáním nebo nadměrným křikem, neustálými zákazy a příkazy, sledujeme při návštěvě v rodině a zejména to vidíme na videozáznamech při jejich analýze, že rodič velmi často buď ignoruje iniciativy, signály dítěte nebo na ně reaguje nesouhlasným způsobem. Například chce umlčet hlasité požadavky nebo protesty dítěte. Mluvíme o nízké senzitivitě a nedostatečné responsivitě rodiče, což vede k velmi malé schopnosti naladit se na dítě, jeho stav bytí, jeho potřeby a tak dále. Ve VTI se tedy můžeme zaměřit okamžitě na jádro problému a podpořit rodiče, aby zaměřili svoji pozornost na iniciativy dítěte, naslouchali mu, porozuměli jeho momentální potřebě, například mami, sleduj mě, táto, podporuj mé prozkoumávání. Mámo, táto, radujte se se mnou. Na něco jsem přišel. Mámo, utěš mě. Mám to teďko těžký. Mami, pomoz mi porozumět mým pocitům. Táto, ochraň mě. Pomoz mi tím s tím. No a reagovali pokud možno vstřícným, citlivým, vyladěným způsobem a zejména projevili zřetelně zájem o dítě. O to, co právě dělá, co zamýšlí, co prožívá. Zároveň dítěti recipročně zpřístupňují své vnitřní stavy, své záměry, své myšlenky, své pocity. V rodinách, kde převládají negativní interakční vzorce, které vedou až k výchovným zkratům, totiž vidíme, že děti také nejsou schopny mít naladěné iniciativy ke svým rodičům. Ignorují své rodiče. Míjí je a rovněž jejich reakce jsou spíše ne, nežli ano. Slyšíme a vidíme odsekávání, ignorování, odmlouvání, protestování a tak podobně. Co jsou to tedy naladěné interakční výměny? Jak je rozpoznáme? Jak je můžeme obnovit? Co přispívá k tomu, aby rodič a dítě spolu pobyli déle v interakci? Na tomto obrázku vidíme, jak přirozeně může probíhat naladěná interakční výměna, zejména tehdy, kdy přijetí iniciativy, tedy responze rodiče, reakce rodiče, obsahuje i emocionální složku. Často stačí pouze neverbální přijetí, jako je oční kontakt, dívání se stejným směrem, naklonění a přiblížení se, úsměv, souhlasné pokývání hlavou, vstřícná mimika, projevení zájmu intonací a podobně.
V interakci zde dochází k důležitému střídání. Nejenom tedy já a ty, nebo ty a já, ale já, ty a tak dále. Již v druhé řadě interakce sledujeme i více kognitivní, tedy verbální odpověď na iniciativy dítěte. A tu dítě nesmírně potřebuje od rodičů. Zejména jako propojování významu, vlastností sdílených objektů, pojmenování toho, co si rodič myslí, že dítě zamýšlí, nebo možná v danou chvíli prožívá. U dítěte je tím povzbuzeno jeho souhlasné ano, kývání s přidáním preverbální reakce, vokalizace, později samozřejmě i slovního vyjádření. A interakce pokračuje další a další výměnou, tedy my sledujeme druhou, třetí a další řadu v interakci. Pro dítě a pro jeho vývoj je tato naladěná interakce ve více výměnách zásadní. Podporuje jeho myšlení, jeho rozvoj řeči. Co jsou to principy naladěné interakce, o kterých mluvíme? Ve videotréninku interakcí využíváme pro analýzu interakce a editaci videí základní pomůcku, pro nás jakousi mapu interakce, kterou nazýváme principy naladěné interakce, usměrňování a vedení. Principy naladěné interakce jsou souborem subtilních a pozorovatelných prvků vzájemně ovlivňované interakce, které se snažíme na videozáznamu identifikovat. Zastavováním a takzvanou moment by moment analýzou, tedy velice precizní analýzou toho krátkého záznamu. Přítomnost těchto prvků pomáhá udržet a posunout komunikaci mezi dospělým a dítětem v naladěných výměnách, v naladěných interakčních výměnách. Tyto naladěné výměny jsou víc než jenom odpověď na iniciativu dítěte. Pomocí naladěných odpovědí rodiče na iniciativy dítěte se utváří celý vzorec naladěné interakce, která obsahuje jednak emoční odpověď, tedy tu emoční rovinu, stejně jako tu kognitivní verbální odpověď. Tedy ta emoční odpověď tu můžeme sledovat především v neverbální rovině, zatímco tu kognitivní složitější verbální odpověď sledujeme ve slovech, která se tam vyskytují. Přítomnost nebo absence těchto prvků na videozáznamu nám rovněž umožňuje vyhodnotit celý komunikační vzorec v rámci daného kontextu. Pro VTI trenéry jsou principy naladěné interakce jakýmsi rámcem, mapou i vodítkem pro analýzu a mikroanalýzu komunikace, která je základem pro reflektující rozhovor nad videonahrávkou. Přes velký důraz, který ale klademe ve výcvicích na znalost a porozumění principům úspěšné interakce, dovolím si zde parafrázovat Gregory Batesna, že mapa není území, což je nezbytné při kreativní práci videotrenéra mít stále na paměti. Videointerakční analýza není totiž cílem, ale je pouze prostředkem, který v průběhu rozhovoru nad videozáznamem slouží vzájemnému sdílení významu. Principy úspěšného kontaktu jsou pak orientační body na této mapě, kterou ovšem potřebujeme dobře znát, abychom se na území komunikace nestratili. Tato naše pomůcka může být velmi užitečnou mapou pro rodiče, pomocí které se mohou lépe orientovat v krajině interakce a vystavět úspěšnější komunikaci se svým dítětem a nezabloudit v ní. Na obrázku vidíte stavbu úspěšné komunikace, jakousi metaforu základních stavebních kamenů, které spolu s rodiči objevujeme na videozáznamu. Každá interakční výměna obsahuje větší či menší množství interakčních prvků, které lze zařadit do jednotlivých úrovní stavby, které vystihují naše komunikační vzorce. Ať je to věnování pozornosti, pozbuzování iniciativ, přijímání iniciativ, tedy pozitivní přijímání iniciativ, střídání se, tedy naladěné interakční výměny. A pak později a výše už v té pyramidě je to kooperace, hra, dialog, a teprve na konci vidíme usměrňování a vedení. První bloky naladěné interakce, věnování pozornosti a povzbuzování nových iniciativ jsou vždy a bez výjimky startovním bodem pro naši spolupráci s rodiči.
Ve VTI je nezbytné pořízený videozáznam editovat. Jako první vybíráme na úseku videu takové úseky, kdy rodič věnuje cílenou pozornost, naslouchá dítěti. A teprve poté takové úseky, kdy dává prostor, čeká, dává prostoru a podporuje iniciativy dítěte. Tyto úseky pečlivě analyzujeme, zajímá nás, které prvky interakce má rodič již k dispozici a které budeme rozvíjet. Takto vybrané klipy pak rozebíráme s rodiči. Rodič na videu zaznamenává spontánní nabídky dítěte ke kontaktu a uvědomuje si to, že je schopen, i když někdy pouze občas, své dítě přijímat, ukázat mu svůj zájem o dítě samotné i o to, co dělá a čím se zabývá. Pomáhá mu rozvíjet tyto interakce, pomáhá mu objevovat předměty, svět kolem sebe, pomáhá mu explorovat. Na těchto základech pak postupně stavíme další bloky, úrovně, stavební kameny úspěšné k interakce. Rodič se postupně dozvídá, že nelze dítě vést bez naladění. Bez naladění se na něj, bez pozitivního přijímání jeho iniciativ, bez společné hry nebo společného a vzájemného dialogu. Vedení dítěte, popřípadě jeho usměrnění jeho chování, je vrcholem této metaforické pyramidy, nikoli jejím začátkem. No a jsme teď trošku blíž k pracovníkovi, protože i on je součástí celého procesu a je velmi důležitou součástí. Dovedná práce s videozáznamem, výběr vhodných úseků, schopnost natočit pomáhající kamerou situace v rodině, provázení rodiče videem, včetně opětovného přehrávání, zpomalování, zastavování obrázku a zejména vedení rozhovoru nad videem, to vše je součástí umění využívat efektivně metodu VTI. V rozhovoru nad videem nejsou rodiče vyučováni nebo poučováni. Nejsou jim nabízeny hotové koncepty, rady, co a jak mají dělat. I když z počátku výcviku k tomu mají pracovníci velikou tendenci. Rodiče se učí reflektováním, experimentováním a zejména tím, že vidí sebe v úspěšných momentech interakce se svými dětmi. Tím, že si uvědomují, jaký význam pro dítě má jejich pozitivní reakce. To, že dokáží své dítě přijímat i v obtížných chvílích a budovat s ním vztah je posiluje. Pozbuzuje, splnomocňuje a oni si začínají užívat tuto změnu. Zmínili jsme, že v celém procesu spolupráce s rodiči je velmi důležitý aktivující přístup. Velmi záleží na tom, aby pracovník nepřicházel se svým pohledem dříve, než s ním přijde klient, rodič, interpretací nebo s nápady, jak danou situaci vnímat, jak ji popřípadě řešit jako první. Nechceme, aby tomu rozuměl lépe, ale aby to, jak tomu rozumí, sdílel s rodiči. Aby nenabízel své pohledy a své úvahy, aby je nabízel až tehdy, když dostatečně vidí a zvažuje klient. Na následujícím obrázku uvádíme příklady, jak se můžeme dotazovat při sledování videa, aby si klient přicházel na věci sám. Někdy pojmenováváme tento obrázek jako scaffolding dotazování, že stavíme ty otázky jednu na druhé, nepřeskakujeme, protože chceme, aby rodič se nejdřív věnoval tomu, co vidí, co slyší, co kdo dělá, jaké jsou zde iniciativy. Tedy povzbuzujeme to, jak celou situaci vnímá. Teprve postupně pokračujeme do toho přemýšlení, do toho, co myslí o tom, co vidí, tedy do té kognitivní oblasti. No a teprve, až toto projdeme, tak začínáme tvořit alternativy, další možnosti, další strategie. A tam si je schopen rodič utvořit své úkoly, stanovit si je a taky je trénovat. No a blížíme se ke konci nejen tohoto příspěvku, ale ke konci spolupráce s klientem, kterou je nějak třeba vyhodnotit. Ke konci každého setkání je nutné vytvořit prostor pro shrnutí toho, co bylo užitečné. V terapii je to běžná
běžná situace. Ne v každém práci s klientem jsme zvyklí to dělat. Ptáme se, co klient se naučil, co bylo užitečné, do jaké míry se naplnilo jeho očekávání, co pro to udělal, co je ten nejmenší krůček ke změně. Klient je povzbuzován zamyslet se nad klíčovými prvky interakce znovu a znovu, nad těmi prvky, které právě trénuje a které se již daří zapojovat do interakce s dítětem. Pracovník postupně sleduje měnící se naraci klienta, kdy od popisu problému dítěte nebo s dítětem se posouvá k pozitivnímu pohledu na dítě a především k jinému pohledu na sebe a své schopnosti. Vždy na závěr setkání si rodič stanovuje své tréninkové úkoly. Malinko jim s nimi pomůžeme, ale chceme, aby to byl jeho pracovní úkol. K tomu se vždycky vracíme při dalším natáčení, navazujeme na tyto úkoly a na začátku následujícího rozhovoru spolu s pracovníkem, který absolvuje rodič, tak se k ním vracíme a opíráme se o ně, vycházíme z nich. Pokud se daří takto vyhodnotit každé setkání, pak ukončení celého pracovního vztahu nebývá obtížné. Oba, pracovník i klient, se pro něj rozhodují, pokud se rodiče přiblížili nebo dosáhli svého cíle. Pokud začínají pospisovat, že se jim daří věci daleko častěji, daleko více než předtím, před začátkem terapie. Pokud je kontakt s klientem od počátku budován na otevřeném vztahu a respektu, pokud se věnujeme tomu, co potřebuje klient a neustále si to ověřujeme, pokud se věnujeme dostatečně vyjasňování významů a klient je oceňován za pokroky, dochází k splnomocnění a žádoucí změně. Je vždycky ale dobré si připomínat, že není cílem naší pomoci, aby klient neměl problémy, ale aby s nimi uměl zacházet. Rodiče při závěrečném setkání a vyhodnocování spolupráce v rámci VTI nejvíce hodnotí svoji zkušenost, často velmi novou, vidět sebe, jak jsou schopni přijímat své dítě. I to, že je dítě ochotno naladit se také na ně a spolupracovat s nimi. Velmi oceňují také to, že byli přijímáni a oceňováni pracovníkem, že nebyli kritizováni, že se nehledali nebo nezdůrazňovali jejich selhání a výchovné přehmaty, ale přitom se o nich otevřeně mluvilo. Nejvíce zmiňují to, že se znova radují být se svým dítětem, což mnozí dlouho nezažívali. Velmi často se objevuje při ukončování spolupráce ještě jeden důležitý aspekt, i když původně nezamýšlený. Rodiče často zmiňují to, že si dávají do pořádku své další vztahy, partnerské, vztahy s rodiči a podobně. Tedy tuto další přidanou hodnotu, další dimenzi považujeme rovněž za velmi významnou ve smyslu změny. Několikrát jsem zmínila, že ve VTI je v centru naší pozornosti, analýzy i rozhovoru nad videonahrávkou pohled na dyadický systém interakce, tedy já, ty interakce. Ať se jedná o interakci rodič a dítě, teď vám ukazuju takový obrázek na tom videu, kde dítě vysílá iniciativy, rodič nebo učitel je přijímá, tedy důležitá je kvalita této responze, která vede k vzájemné regulaci. My samozřejmě zvažujeme sílu motivů ke kontaktu, potřebu sdílení nebo sdělení ze strany dítěte, ale totéž potřebu a motiv ke kontaktu má rodič nebo učitel. Pojďme se podívat, že podobně tato interakční diáda funguje a můžeme ji pozorovat v úrovni nebo ve vztahu pracovník a klient. To je další obrázek, který máte teď před sebou. Tedy klient vysílá iniciativy, je to klient, který přichází s žádostí o pomoc, má motivy ke kontaktu, potřebuje sdílet a sdělovat pracovníkovi své potíže a to, co potřebuje řešit v tom kontaktu. Společně vytvářejí prostor pro naladěný dialog a aby ten naladěný dialog fungoval, jsou nezbytné kvalitní reakce videotrenéra na iniciativy klienta.
tomto dyadickém pohledu na komunikaci je chování každého jednotlivce utvářeno v procesu interakce s druhou osobou a současně v jejich vzájemné koordinaci. Zabýváme se takovou interakcí, ve které může být identifikována jednak úroveň vzájemné interaktivní regulace, jednak jejich seberegulační mechanismy. A přitom s údivem sledujeme, jak se obě úrovně vzájemně ovlivňují a jak pomáhají utvářet to, čemu obvykle říkáme vztah. Ve VTI zdůrazňujeme tento obousměrný reciproční proces, kdy každá osoba skutečně ovlivňuje druhou osobu neboli komunikuje s druhou osobou. Profesor Trevarten z Univerzity ve skotském Edinburghu nazývá tento proces intersubjektivitou a charakterizuje jej jako neustálé vzájemné ovlivňování při spojení a propojení dvou a více subjektů, které jsou aktivní v přenosu porozumění, dorozumívání se mezi sebou. Ještě bych krátce chtěla zmínit studie, které mluví o efektivitě metody VTI. Z těchto mnoha přístupů nebo metod, které využívají video, jsem vybrala výzkumnou studii Marie Dory z roku 2013, která zkoumala důvody úspěšnosti metody VTI. V angličtině opakuji, je to Video Interaction Guidance, ve zkratce VIG. A Maria zpracovávala obsahovou analýzu 15 terapeutických sezení, 15 rozhovorů s 5 rodinami, kde bylo zanedbávání dítěte a násilí v rodině ústředním tématem, ústředním problémem. Výsledky studie potvrdily, že VTI zvyšuje rodinnou spokojenost, zlepšuje rodinnou atmosféru, zvyšuje rodičovské sebevědomí a vlastní efektivitu rodiče, tedy narůstají jeho kompetence, ale stejně i změnu postojů a změnu chování. Za klíčové mechanismy těchto změn výsledky její studie považují za prvé videozáznam vlastní interakce, za druhé zaměření se na úspěšné momenty, za třetí zájem, podpora a přijetí pracovníkem, za čtvrté metakognitivní a reflektivní procesy, za páté sdílené konstruování nové reality. Podobné závěry nabízí holandský výzkumný pracovník profesor Rowan Fuking z Univerzity v Amsterdamu, který srovnával ve své studii z roku 2008 29 programů. Polovina z nich byla videofeedback, tedy použití videa jenom pro zpětnou vazbu, ale bez rozhovoru nad tím videem, tedy samo video bylo zpětnou vazbou, a porovnával je s přístupem VTI, kdy k té video zpětné vazbě používáme ještě rozhovor, cílený rozhovor nad nahrávkou. Do těchto programů byly zařazeny rodiny s dítětem ve věku 2 měsíců až 8 let s přítomnými rizikovými faktory v rodinném prostředí. Vždycky více než 2 ty faktory byly zvažovány. Při využití videotréninku bylo dosaženo vysokého efektu v těchto sledovaných kritériích. Rodičovské dovednosti, pozitivní přístup rodičů a pozitivní vývoj dítěte. My můžeme sledovat, že v případě použití VTI, teda video feedback plus rozhovor, analýza videa a rozhovor nad tímto analyzovaným a editovaným záznamem, významně, tedy střední až vysoký efekt, vystupuje tato metoda. Je tedy hodnocená jako vysoce efektivní. No a teď příklad z mé praxe úplně na závěr bych se s vámi chtěla podělit o jeden příběh, který se stal dávno a dávno, před 25 lety, kdy jsem s videotréninkem začínala, ale provází mě celou mou praxi z VTI. Byla to maminka 5 dětí ve věku od 2 do 8 let a byla k nám odeslána OSPODem. V té době byl zvažován návrh na odebrání dětí pro opakované násilí, zanedbávání a nejvíce toto zanedbávání a násilí odnášela nejstarší 8letá dcera. Byly tam velké stížnosti ze školy pro nedostatečnou docházku, pro velice zanedbanou a nedostatečnou práci ve škole a podobně. Otec těch dětí byl v té době ve výkonu trestu, tedy matka byla na jejich výchovu úplně sama.
Vyslovená žádost matky na počátku spolupráce, připomínám, že k nám byla odeslána OSPODem, tedy nebyl to dobrovolný klient. Ta žádost zněla, já nechci o děcka přijít, ale nevím si s nimi rady. Je toho na mě moc a jsem pořád ve stresu. Pomozte mi, jak ty věci dělat jinak. Nechci už zmiňovat, že i historie maminky byla velmi závažná, že to byla matka, kterou její vlastní matka opustila ve 13 letech a měla za sebou historii, velice závažnou historii života na ulici a podobně. Když jsem natočila první materiál a vzala jsem si ho k rozboru, tak při analýze tohoto natočeného tehdy 16-minutového videa jsem nebyla schopná zaznamenat jedinou pozitivní reakci matky na iniciativy dětí. Pouze zákazy, jednoslovné příkazy, pronásčené úsečnou nepřátelskou intonací. Přitom na videu byly zřetelně viditelné neustálé nabídky dětí ke kontaktu s matkou. K tomu mě navedl můj supervizor, který mě podporoval při přípravě toho videa, při celém tom procesu, průběhu práce s touto matkou. Pro následující rozhovor s matkou jsme si tedy vybrali na doporučení supervizora, jsem si tehdy připravila, pouze ty úseky, kdy mohla matka sledovat, co každé dítě dělá, co k ní vysílá, co zamýšlí a kdy a jaké signály může ona rozpoznat. A těch bylo opravdu hodně. Při prvním rozhovoru jsem mamince ukazovala pouze tyto nabídky dětí ke kontaktu. A ta mě velice překvapila, protože i hned sama od sebe video komentovala slovy je, já je vůbec nevidím, bože, já na ně nereaguju. Což vedlo k prvnímu tréninkovému úkolu. Zpomalit, sledovat děti a reagovat na ně. Více věnovat pozornost jejich iniciativám a pojmenovávat důsledně všechno, co děti dělají, co prožívají. Mimochodem, nejmenší dítě bylo velmi plačtivé. Spolupráce pokračovala velmi dobře, matka dělala velké pokroky a celá atmosféra v rodině se měnila. Po 2,5 měsících, kdy jsme měli za sebou 4 natáčení a 4 rozhovory, jsem zazvonila na dveře bytu s novou nahrávkou, otevřela mi 8letá dcera a vítá mě radostně ve dveřích slovy. Já mám novou mámu, což mě nejprve docela vyděsilo a zeptala jsem se, novou mámu? Ty máš nějakou novou mámu? Ne, já mám tu samou mámu, ale ona je jiná. Ona mi teď rozumí. Toto se stalo v roce 1996, kdy jsem s VTI začínala. Právě jsem zakončila studium sociální práce a byla jsem sama na počátku nové profesní cesty a také nového výcviku. Spolupráce s touto matkou mě dala impuls a inspiraci na dalších 25 let pro práci s rodinami, s učiteli, s pracovníky sociálních služeb, s organizacemi. Protože jsem hluboce přesvědčena, že má obrovský význam a smysl. Pro rodiče, jejich děti, pro jejich vývoj, pro sousedství, ve kterém žijí, pro společnost. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme Kateřině Šilhánové. S dalším příspěvkem se podíváme na metody vytvořené a dlouhodobou praxí prověřené za Atlantikem, jak v Kanadě, tak ve Spojených státech. Autorka Anna Kubíčková je doktorantkou na Univerzitě Karlově, zaměřuje se na speciální pedagogiku a seznámí nás s poznatky ze své stáže v USA, kde studovala teorie implementačního rámce pozitivní podpory chování. Poslechněte si, jak efektivně sklidnit rozrušené dítě, jak věnovat pozornost a řešit příčiny rozrušení a eskalace chování. Metody jsou použitelné nejen pro pedagogy či další odborníky, ale také pro rodiče. Dobrý den, jmenuji se Anna Kubíčková a pracuji pro Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání. Možná znáte lépe zkratku ČOSIF. Můj dnešní příspěvek má název Jak si poradit při náročném chování dětí. A hned na začátku bych se chtěla jenom kratičce zmínit o tom, jaký vlastně má stres vliv na fungování našeho mozku.
Když se mozek vyvíjí, tak vlastně stimulací těch důležitých spojů v mozku se tyto posilují a vlastně zrychlí se výměna informací. Pokud máme nějaké spoje a vlastně oblasti, které nejsou stimulovány, pak ty spoje vlastně buď odumírají, nebo se pomaleji vyměňují signály v těchto spojích. Moje kolegyně to přirovnala úplně krásně na jednom semináři vlastně k cestě, případně k dálnici. Vlastně když zažíváme neustále nějaké jako zkušenosti, tak si tak pomaličku vyjezdíme v mozku tu cestu, kudy vlastně ty spoje nebo kudy ty signály postupují, až vlastně tím vyježděním z toho pomaličku vytvoříme takovou dálnici, kde už prostě jezdíme rychle a všechno vlastně funguje, jak má. No a pokud máme ty nestimulované spoje nebo jsou nějaké zážitky, kterých vlastně v dětství nebylo dostatek nebo se kterými se dítě nesetkávalo, tak zase vlastně při počátečních zážitcích se setkáme s tím, že oni vlastně jezdí po té polňačce, která ještě pro ně je velmi náročná a zdolávají vlastně tady tu překážku pomaleji a možná třeba i nějakým způsobem, který bychom od nich v tom věku nečekali. Funguje to jak u pozitivních zkušeností, tak i u zkušeností negativních. Takže vlastně, když se setkáváme v našem dětství třeba s hodně jako sociálními kontakty, tak vlastně setkáme se potom s dítětem, které je vlastně velmi sociálně zdatné. Naopak, pokud to dítě vlastně moc sociálních kontaktů nemá, například třeba, že v poměrně úzkém rodinném prostředí a je možné, že rodiče měli tolik práce, že vlastně i ten sociální kontakt s rodiči vlastně nebyl tak bohatý, jak u jiných dětí, tak v tom případě můžeme předpokládat, že dítě bude potřebovat třeba trošičku pomoc, trošičku víc nacvičovat tady v té oblasti a trošičku víc mu musíme modelovat některé věci, které vlastně u ostatních dětí bychom už automaticky předpokládali, třeba jako při zohlednění jejich věku. Zároveň, pokud se dítě setkává s zážitky vyloženě negativními, například to může být nějaké násilí, nemusí to být násilí přímo na rodině, na dítěti, může to být i násilí mezi rodiči, to je také velmi negativní zážitek, může to být třeba i nějaké násilí mezi vrstevníky nebo nějaké emocionální, psychické vlastně zkušenosti negativní. Tak opět se vlastně vjezdí ta dálnice, ale směrem, který bychom vlastně nikomu nepřáli. A tyto děti potom mohou mnohem snadněji a rychleji reagovat na nějaké stresové faktory. Zároveň třeba mohou tím, že vlastně se potřebovali ve svém životě velmi rychle a velmi jako efektivně naučit rozpoznávat třeba výrazy nějakého jako naštvání nebo výrazy agrese v obličeji, tak mohou potom například v tom dalším svém životě, a teď je jedno, jestli se s nimi setkáme ve škole nebo ve službě nebo jenom jako dospělí, třeba v nějakém kroužku, tak vlastně mohou mnohem rychleji a mnohem dříve analyzovat nějaký jenom jako posunek, výraz tváře, jako vlastně naše rozčílení a teď prostě přijde ta negativní zkušenost, na kterou mohou být zvyklí. Co se vlastně dělo teď v nedávné nebo v posledních jako několika letech, tak vlastně bylo působení pandemie a restrikcí, které s pandemií přicházely. A vlastně jedno, co si můžeme říct naprosto jistě, že vlastně každý z nás a každý z dětí měl alespoň na tom začátku velký strach o své zdraví, o zdraví rodičů, prarodičů. A zároveň také jsme se setkávali s tím, že vlastně nevěděli jsme, co se bude dít a přicházely třeba nějaké obtíže, které vlastně potom dále ovlivňovaly jak vlastně náladu třeba v rodině, tak i potom ty obavy nebo nějaké negativní pocity. Takže vlastně
COVID a ty restrikce přinesly zhoršení jako obecně toho psychického stavu a také jako velmi složitou situaci pro děti. Můžeme počítat s tím, že vlastně ovlivnil nějakým způsobem každého z nás. Teď ještě, než úplně se dostaneme do nějakých jako negativních zkušeností a jak s nimi nakládat, tak jenom zmíním, že vlastně můžou na nás velmi ve zkratce působit tři typy stresu. Ten jeden lze označit jako zdravý stres nebo nějaký aktivující stres a vlastně pozorujeme ho jako lehce zvýšený tep, lehce zvýšená hladina stresových hormonů a tyto projevy vlastně velmi krátce odezní a jsou to takové nějaké jako lehké výzvy, které vlastně spíše nás jako aktivují a nemáme s tím spojený žádné jako výrazné obavy, které by vlastně ovlivňovaly nás negativně. Další typ stresu je stres zvladatelný, kdy vlastně můžeme pozorovat silné přechodové stresové projevy a vlastně tento zvladatelný stres překonáme především díky podpoře blízkých vztahů. Vlastně máme někoho, komu se můžeme vypovídat, o koho se můžeme opřít, nebo ani vlastně žádnou akci nemusíme zaujmout, ale víme, že vlastně existuje nějaká další podpora. I když se teď vyrovnáváme s nějakým velkým stresem nebo něco velkého řešíme, tak víme, že vlastně na tom světě nejsme sami tady na ten stres. A poslední vlastně typ stresu je stres toxický, kde vlastně pozorujeme dlouhodobé stresové projevy a chybí tam ta podpora blízké osoby nebo pocit bezpečí. A je to vlastně stres, který už mění, pokud je dlouhodobý, tak mění vlastně struktury mozku přesně na tom principu, který jsme si popisovali před chvílí, že vlastně se nám zhušťují nějaké jako negativní zážitky, které vlastně vyjezdí tu dálnici toho, že takový prostě ten svět je. Čím mladší jsou děti, na které působí toxický stres nebo tyto negativní zážitky, tak tím vlastně více bude mozek ovlivněn. Teď přestoupím vlastně k nějaké regulaci stresu, nebo to, jak se nám vlastně stane, že se do té stresové situace dostaneme. Tak tohle je dílo Stephena Porgese a jeho teorie se jmenuje polyvagální teorie a úplně zase zjednodušeně vysvětluje to, jak mozek vlastně v každé chviličce skenuje prostředí a toto prostředí vlastně analyzuje a úplně podvědomě zjišťuje, jestli vlastně není nějaké ohrožení, které by na nás působilo. A jsou přímá signály samozřejmě vizuální, můžou to být nějaké zvuky, na které bychom případně reagovali, i nějaké vlastně somatické vnímání. A když vlastně zaznamenáme tím naším skenováním nějaké nebezpečí, tak ten mozek automaticky přepne a vlastně spustí jako kdyby alarm. Spustí alarm, že něco se děje, teď potřebuju rychle přežít nebo potřebuju nějak vyřešit tu situaci, je tu nebezpečí, na které vlastně teď já, nebo ten mozek vlastně si určí bez jakéhokoliv našeho ovlivnění v té chvíli, že teď se potřebujeme soustředit tady na tu situaci. To je třeba velmi nevhodné ve škole, když by se stalo, že prostě ve třídě třeba jeden žák anebo i více žáků najednou by najednou přepnulo do toho alarmu, protože úplně odstíní vlastně ten svět okolo, který v tu chvíli není důležitý a vlastně nezávisí na něm naše přežití. Což by znamenalo pro nás jako například vyučujícího, že vlastně žák přestane vnímat to učivo, které se snažíme předat, přestane vnímat vlastně mluvenou řeč nebo cokoliv, co píšeme vizuálně na tabuli a soustředí se jenom vlastně na ty podněty, které můžou tomu žákovi říct, buď jestli to nebezpečí skutečně trvá, anebo vlastně kde je ta uniková cesta, nebo jaké je to vlastně řešení. Dá se to docela hezky ty reakce přirovnat vlastně k chování stáda. Když si vezmete na nějakém přírodopisném filmu třeba
jako stádo zeber. A jedna z těch zeber uvidí vlastně predátora někde v křoví a rozeběhne se, tak všechny zebry prostě běží taky. Běží celé stádo, i prostě ty zebry, které v životě nemohly toho predátora vlastně tam v tom křoví vidět, protože jsou tak daleko, že by si ho nikdy nevšimli. Ale vlastně spozorovali určitý typ chování a automaticky reagují stejným způsobem. Nemohou vlastně jako doběhnout někam, podívat se. A stejně tak to funguje vlastně i v našem mozku. My, když tím skenováním vlastně zaznamenáme nejenom nebezpečí, že bychom viděli někde někdo se zbraní nebo nebezpečí v podobě, nevím, těžké písemky třeba, ale nebezpečí můžeme spozorovat i na chování těch ostatních, že vlastně vidíme jejich výraz tváře, zaznamenáme třeba nějakou jako změnu v řeči, můžeme zaznamenat i změnu jako v chování, když třeba, jak jsme popisovali, nebo popisovala jsem toho muže se zbraní, že jo, tak jestli prostě všichni vyskočí a začnou utíkat, tak prostě všechny děti najednou běží, jo, a až po nějaké chviličce vlastně začne ten mozek trošičku jako uvolní a začne skenovat, jestli to nebezpečí jako trvá a tak dál. To ještě dopopíšu. A když je to třeba ta nečekaná jako písemná práce, tak pokud jsem dítě, které se baví zrovna se sousedem a najednou celá třída stichne a vlastně najednou vidíte takové ty strnulé výrazy v obličeji, že jako přišel velký stres, tak vlastně byste si všimli, že i to dítě, které vlastně nevidělo nebo neslyšelo tu instrukci o nějaké nečekané písemce, že vlastně najednou zpozorní a hledá vlastně v obličejích těch ostatních a vlastně i jako zrcadlí ty obličeje nebo ty výrazy, které vidíme u těch spolužáků. Tím se vlastně to skenování mozku nezastaví, jenom se vlastně přepne trošičku naše chování a pozornost a reakce. Ale vlastně ten mozek skenuje dál a zjišťuje, jestli to nebezpečí je vlastně skutečné. Jestli skutečně byl jako nějaký predátor v tom křoví, a nebo jestli prostě se tam jenom něco pohlo a vlastně nám nic nehrozí a můžeme se přepnout zpátky a vlastně ten alarm vypnout. A to vlastně působí velmi dobře v prospěch toho učitele, když s tím umí naložit. A když vlastně v nějaké situaci, kde ty děti už se cítí jako kdyby trošičku pod stresem a učitel to třeba spozoruje, tak může právě zase využít takových těch signálů bezpečí. Což znamená nasadit nějaký třeba mírně pozitivní nebo klidně neutrální výraz v tváři, může trošičku zklidnit tempo řeči, může třeba zpomalit tempo řeči a samozřejmě i další jako třeba pohyby nebo věci, kterými může signalizovat, že vlastně nic se neděje, byl to planý poplach a ty děti si můžou ten poplach v lavičkách vlastně vypnout. Jako učitel nebo jako dospělá osoba v nějakém kolektivu vlastně třeba dětském, tak máme vlastně větší autoritu tady vlastně automatickou v tom, že rozpoznáme to nebezpečí a vlastně to, co zobrazíme nebo vysíláme my, jestli teda jako bezpečí nebo nebezpečí tím výrazem tváře a tak dále, tak vlastně má trošičku větší vliv na ty děti, než to, co vidí u těch spolužáků. Ale samozřejmě, že ten mozek funguje i na spolužáky, a když vidíme dvě velmi vystresované děti, tak to třetí, které je nejblíž, asi jako taky prostě začne trošičku vlastně stresovat v tom, co se děje. Stejně tak si můžeme pomoct, když vlastně přicházíme do nějaké komunikace s dítětem, že vlastně už předem, místo toho, aby jsme třeba nastoupili sami třeba nervózní z nějakého časového rozvrhu a přišli bychom, teď musíme jako něco stihnout a něco vyřídit, tak když přijdeme a budeme mít právě zase ten jako vstřícný výraz, budeme mluvit trošičku třeba pomaleji, trošičku tišeji, aby to zase působilo příjemněji a omezíme gesta, protože gesta vlastně můžou také naznačovat,
vlastně nějaké rozrušení nebo můžou spíš způsobit rozrušení u toho dítěte, že prostě se pořád něco děje, ta vizuální složka tam jako zase může něco spustit, tak když už nastoupíme takhle k tomu dítěti, tak vlastně můžeme trošičku předcházet tomu, že vlastně se zvedne ta stresová hladina a že to dítě, jakmile je trošičku ve stresu, tak už má zase blíž k tomu, aby přišla nějaká eskalace, aby přišlo nějaké jako nevhodné chování nebo nějaká reakce typu útok, únik a strnutí, o kterých si budeme ještě za chviličku povídat. Pokud se nám stane, že vlastně se nedokážeme třeba v nějaké stresové situaci sami sklidnit, tak aby jsme mohli vlastně vysílat ten pocit bezpečí, tak úplně asi nejjednodušší varianta je prostě v té situaci se vyměnit s někým dalším dospělým nebo s někým, kdo vlastně se sklidnit dokáže nebo je nějakým způsobem a ochotný vlastně nás na chviličku v té situaci vyměnit, tak aby my jsme třeba mohli využít nějaké dechové cvičení nebo prostě protřepat ruce nebo cokoliv, co nám pomůže vlastně dostat se zpátky do toho klidu, aby jsme nemluvili na děti, které už teď jsou jako vystresované, aby jsme na ně nemluvili takovým tím prostě jako hlasitým a naléhavým způsobem, a já to dělám úplně výborně, teď se vidím na tom videu, že vlastně ještě si jako bouchám pěstičkou a ještě u toho mračím tady jako soustředění, a to je pro ty děti zase jako obrovský signál. Tady ty gesta, ty prostě naznačují ohrožení už teď. A já takové to jako nakrčení obočí, sice to může být v našem případě třeba soustředění, nebo to může být, že opravdu jako chceme něco vysvětlit, tak vlastně pro ty děti to zamračení už je, že se na nás někdo mračí a že vlastně na nás je někdo jako naštvaný. Jo. Takže tady to, zvlášť pro ty děti, které už mají jako vyježděnou tu dálnici v tom, že vlastně můžou očekávat právě, že se na ně někdo jako velmi často mračí a že s tím přichází i potom nějaké jako další jako špatné chování od toho dospělého, tak pro tady ty děti je to vyloženě prostě alarm spouštějící věc, a jakmile my prostě se zasoustředíme a zamračíme, tak ne, že by se nám to nesmělo stát, ale musíme být třeba připraveni a vlastně uvědomit si to a zas prostě nastoupit zpátky do toho klidu. Tak, kdybyste chtěli vědět víc, tak samozřejmě máme odkazy na web v průběhu někde těch slajdů, tak snad se to dostane i do videa, nejsem si jistá. Každopádně máme tři weby, jeden je ČOSIV, druhý je Podpora inkluze, tam jsou právě ty praktické věci, a ještě třetí je pbiscr.cz, tak tady na všech těch třech webech se můžete dočíst mnohem více o těchto principech a já radši budu pokračovat dál. A další vlastně složka toho, jak na nás působí stres, je taková ta dlouhodobá. Že vlastně, když se dlouhodobě setkáváme s nějakým jedním typem stresu, tak velmi záleží na tom, jaký je to typ stresu. Protože když je to stres nějaký jako předvídatelný, že prostě tušíme, kdy přijde, zároveň je to stres nějakým způsobem mírnější a my máme situaci pod kontrolou, dokážeme ho vlastně zvládnout, tak v takovém případě si na tuto situaci vypěstujeme toleranci a budeme reagovat čím dál mírněji, a vlastně třeba jestli to je úterní malá pětiminutová písemka, tak ty děti postupně z nějaké jako malé nervozity vlastně přejdou do toho, že už vlastně to ani nebudou vnímat a vypěstují si toleranci. Pokud se setkáváme, nebo děti se setkávají se stresem, který je nepředvídatelný, který je závažný a kdy ta situace pro ně není pod kontrolou, tak vlastně se stává to, že stejný typ vlastně situace nebo stejný typ toho stresu vyvolává tu reakci horší a horší, že vlastně můžu to přirovnat asi nejlépe ze zkušenosti, ne teda osobní, ale přenesené ze zahraničí, kde vlastně o velké přestávce se setkávali s velkou agresivitou jednoho z dětí. A to dítě nevědělo, proč se to děje, nikdo prostě v okolí nevěděl, co se vlastně děje, až jako velmi
jako detailní analýzu toho prostředí a té situace a toho chování, zjistili, že vlastně co tomu dítěti spustí tu velmi agresivní reakci, je vlastně zvuk otevíraného takového toho syčivého nápoje, jak to udělat. Tak jemu se vlastně asociuje tady ten zvuk, který vlastně ani jako nezaznamená, prostě vlastně nevnímá, že ho slyší, tak vyvolá reakci, protože vlastně to byl zvuk, který to dítě slýchalo vždy, když přicházel třeba otec, otevřel si pivo nebo jiný alkoholický nápoj a pak vlastně přicházel nějaký jako fyzický útok na to dítě. Jo, tak vlastně to je velký důkaz toho citlivění, kde vlastně jako nějaká situace, která prostě bychom ani nečekali, vyvolá obrovskou reakci od toho dítěte, protože už vlastně s podobnou situací přicházelo do kontaktu jako dlouhodobě a buď byla vlastně bez jakékoliv jejich možnosti kontroly, že prostě tu situaci nemohli kontrolovat, nemohli nějak zvládnout, nebo to byl extrémně jako závažný stres a závažná situace, a nebo to byly situace naprosto nepředvídatelné a prostě vždycky to jako přijde a to dítě to vlastně vystresuje o to více. Jak vlastně se projevují děti, které, a nechci říkat vlastně jenom traumatizující zážitky, já ráda využívám ten název negativní zkušenosti v dětství, je to vlastně z rozsáhlé studie, která se jmenuje Adverse Childhood Experiences a kterou jsme z ČOSIF přeložili, máme ji vlastně ke stažení na našem webu. Tak vlastně raději používám tento výraz, protože pod tím traumatem si často v českém prostředí právě představujeme týrání, zanedbávání, ale vlastně mohou to být i zkušenosti s nějakým jako nadužíváním návykových látek v rodině. Můžou to být zkušenosti, jako je třeba šikana v tom školním prostředí, která vlastně je taky vysoce traumatizující, a proto vlastně ten jiný výraz. Tak ještě tady mám takový malý graf o tom, nebo dva kruhy, které se vlastně překrývají a vidíme tam, jak se projevuje ADHD a jaké projevy můžeme vidět u dětí, které právě už vlastně prošly nějakými traumatizujícími zkušenostmi, které ovlivňují to jejich chování. A když tak si potom můžete dát pauzu na videu nebo můžete zajít na náš web Podpora inkluze, kde tento graf nebo tuto infografiku najdete a můžete si ji v poklidu přečíst, tak já vlastně jenom vystihnu to, že vlastně ta koncentrace, která se jako především tu stresovou reakcí jako zhoršuje a ty děti můžou velmi často jako do toho stresu vlastně utíkat a už jako takové vlastně kvůli tomu životu, který prožili, tak víceméně už jsou jako kdyby připraveni, už tam alarmy jako kdyby aspoň maličko zapnutý mají. Takže vlastně mají tu pozornost trošičku zhoršenou a vlastně to jim stěžuje učení ve škole, jak jsme si říkali, vlastně nevnímají toho tolik. Hodně ten mozek jako se zabývá tu analýzou vlastně třeba těch výrazů obličeje, toho, co se děje okolo. Vlastně ty děti potřebují mít obrovský přehled o každém tom dítěti a vlastně vědět, že v tu chvíli je úplně v bezpečí, protože na něj jako nemůže žádné z těch dětí zaútočit. To je třeba velký rozdíl, když pracujeme s dětmi s ADHD, tak většinou třeba v tom školním prostředí, s tím se setkáváme nejčastěji, tak by vlastně měli být někde jako spíš vepředu, aby jsme mohli těm dětem třeba do instrukce, aby jsme měli jako snadný přístup, mohli jim dopomoct a oni si mohli zavolat nás. A u těch dětí s nějakými traumatickými nebo negativními zkušenostmi je právě lepší, když sedí někde vzadu, nejlépe třeba u okna nebo třeba i u těch dveří, aby měli jako kdyby pocit snadného úniku z nějaké situace. A v těch zadních řadách je to dobré, protože oni vlastně vidí všechny ty spolužáky před sebou a vlastně mají mnohem snadnější analýzu toho prostředí, jestli je teda bezpečné nebo ne. Představte si, že když prostě jste, obáváte se, že by vlastně mohlo
každou chvíli na vás něco jako zaútočit, někdo vás jako napadnou fyzicky, tak pokud sedíte vepředu třídy, tak první co, tak se budete neustále otáčet jako dozadu, co se vlastně děje, a budete jako mít strašně špatný pocit s tím, jako co je za těma vašima zádama. Takže to je třeba jeden z velkých rozdílů. A samozřejmě může se trauma i ADHD projevovat společně. Může se taky stát, že třeba neodhalené trauma je diagnostikováno jako ADHD a vlastně to dítě dostává nějaké věci, které mu zajisté jako pomůžou. Třeba ta struktura vizualizace pomáhá dětem s traumatem, ale zároveň to třeba není úplně jako kdyby na míru šitá podpora, kterou by to dítě potřebovalo, kdyby se to trauma třeba odhalilo. Tak jenom vlastně, aby jsme měli tu znalost toho, jak vlastně se trauma může projevovat. Další je samozřejmě hyperaktivita, neklid. Já už jsem to popisovala trošičku s tím otáčení se nebo potřeba nějakého jako ukotvení v tom svém těle, že prostě třeba potřebují neustále něco jako mačka s něčím si hrát, také se může projevovat u toho traumatu, stejně tak jako u ADHD. Pak když se podíváte třeba na webu na tu infografiku, tak vidíte, že pak jsou tam jako jiné aspekty, že třeba jako velmi rychlá jako reakce na nějaké podněty, velmi jako intenzivní anebo dlouhodobá stresová reakce u těch dětí s tím traumatem. Můžou to být nějaké pocity viny nebo velmi častá agrese, může to být i disociace, jako nějaké vlastně odtržení od svého těla, a to je vlastně, tím se krásně navážu na další slide, tak já se tam překliknu. A chtěla jsem vlastně ještě přiblížit nějaké projevy stresu, které jsou prakticky, jako zase je to jako zjednodušení nějaká koncepce, tak mohou se projevovat jako únik, útok a nebo strnutí. To strnutí je vlastně jako kdyby nejhorší stresová reakce, protože oproti tomu úniku a útoku vlastně ten mozek jako zanalyzuje, velmi rychle vyhodnotí podvědomě, že tahle situace nemá řešení. Že vlastně není nic jiného než to ohrožení života, kterému čelím, a nemůžu tomu nějak zabránit. Takže vlastně je to taková ta ochrana jako vnitřních orgánů a ochrana toho jako posledního kousku života. A vlastně jako kdyby od toho živočicha nebo člověka, nevím, jestli jste to někdy viděli, strnutí u myši, když se s ní hraje kočka, ta myš strne a vlastně jako už by neměla jak jinak uniknout, a jediné co, tak prostě úplně jako zamrzne. A když prostě se poštěstí a objeví se jako skulinka časová, kdy prostě ta kočka najednou ztratí zájem, tak to je teprve ta chvíle, kdy z toho zamrznutí ten mozek přejde do toho úniku nebo útěku, a u té myši je to samozřejmě útěk, a může se takto zachránit. Bez toho strnutí by vlastně byla jako i hned vlastně rozcupována. Takže vlastně je to vlastně strašně jako závažná stresová reakce, a zároveň, když vidíte jako ty projevy, jako je pasivita, odpojení, paralýza, tak vlastně je to reakce, které si nemusíme ve škole tolik všímat. Vlastně neruší tu, nebo nemyslím, jako, že si ji nemusíme nemusí se stát, že si ji jen tak všimneme. Ne, že bychom se na ně neměli soustředit, to jsem špatně vyslovila, ale vlastně je to nějaké chování, které tu naši výuku neruší, ale skutečně pokud máme nějaké děti, které prostě třeba s příchodem písemky nebo s nějakým prostě mírně stresující situací najednou jako kdyby přejdou do svého nějakého vnitřního světa, přestanou vnímat nebo prostě koukají z okna, a my jediné co, tak jim říkáme, ty jako nedáváš pozor, jo, tak jenom prostě si být vědomi, že to může být stresová reakce, která se projeví takto, a pokud my vlastně na to dítě vlastně naléháme nebo vlastně třeba se jako rozlobíme, protože skutečně si myslíme, že jenom nedává pozor, a samozřejmě může to být situace, kdy jako nedává pozor, ale jde tam o to, jestli jako je to stres a jestli předchází nějaká jako vysoce stresová situace, tak vlastně my bychom naší reakcí mohli jenom prodlužovat tu dobu, ve kterou ty děti vlastně budou jako odpojené, budou v nějakém tom stnutí, a vlastně tím ty děti vlastně ubližujeme v tom, že vlastně zase zažívají
tu reakci a zase si jako obnoví ty pocity nepříjemné, které s ním přichází. Jak můžeme vlastně únik a útok zpozorovat, nejenom samozřejmě tou fyzickou demonstrací, jako je agresivita nebo prostě útěk z toho prostředí, ale u úniku to může být i záškoláctví, můžou to být různé závislosti, může to být například i lhaní. Samozřejmě může se jednat o nějakou naučenou strategii, ale pokud vlastně dítě dostaneme někam do kouta a ono neví, jak jinak z té situaci uniknout, než že prostě nám naslibuje modré z nebe, tak vlastně se setkáváme s únikovou reakcí a je to vlastně neefektivní způsob jednání a ani vlastně jako nemůžeme se zlobit na to, že dítě, které nemá jakoukoliv jinou možnost úniku ze situace, ve které prostě se cítí jako velmi nepříjemně, velmi stresově, že prostě v takové chvíli jako například založe nebo naslibuje věci, které vlastně splnit jako nedokáže. Tak. Co pomáhá dětem, které vlastně se už v nějakých traumatizujících nebo negativních zkušenostech nacházely dříve, a vlastně my se s nimi setkáváme a potřebujeme už vlastně nějaký způsob jednání s tím dítětem, které by jej dále netraumatizovalo. Tak samozřejmě je vhodné podpořit vztahy mezi jak dospělými, tak těmi dětmi. Podpora přátel velmi pomáhá těm dětem, které něco negativního zažili. A taková ta jako dlouhodobá a nespecifická podpora tady v té oblasti, že to nemusí být navázáno třeba na hodinu terapie, ale například jako komunikace se školou, komunikace s učiteli, aby skutečně dávali vlastně trošku větší důraz na to, aby to dítě se cítilo bezpečně ve škole a bezpečně i v těch vztazích. A další vlastně, co hodně pomáhá, je nějaká naučená podpora seberegulace, což zase naopak jde dělat i jako velmi řízeně a můžeme ty děti podporovat způsobem, že vlastně s nimi jako procvičujeme nějaké způsoby jako dechové cvičení nebo manipulace s pomůckou. A vlastně nejenom ukázat nějaké možnosti efektivní regulace, třeba i vysvětlit, v jakém prostředí je vlastně nějaká vhodnější a samozřejmě, že někdo raději vlastně se sklidní nějakou třeba meditací u nás nebo dechovým cvičení těch dospělých a někdo zase se raději sklidní tím, že prostě půjde běhat nebo bude dělat něco fyzického, tak samozřejmě i ty děti pro ně bude nejlepší, když budou mít nějaké jako menu, a ze kterého si můžou vybrat, co jim vlastně nejvíce vyhovuje a co jim nejlépe vlastně pomůže. A potom je důležité vlastně nacvičovat jako prakticky hodně a až to dítě vlastně má tady ty strategie nebo tu seberegulaci nacvičenou, tak předpokládat, že vlastně bude potřebovat třeba trošičku připomenout v té stresové reakci, jo, že si nemusí v té chvíli úplně vzpomenout na to, co vlastně se jako nedávno naučilo. A pokud to například bylo dechové cvičení, tak můžeme začít sami jako nadechnout, vydechnout, jestli jsme to spojovali s nějakými gesty, to můžeme ukázat obrázek, třeba ta vizualizace možná působí trošičku jako snadněji, než popisovat a vysvětlovat jako slovy, které vlastně to dítě jako vnímá obtížně v té chvíli. A další velmi důležité je podpora možností volby. A my už jsme to naznačili, že vlastně ty děti se mohly velmi často ve svém životě setkávat s tím, že prostě byly někde v koutě, kde nad nimi stál jako dospělý, který například byl nějak jako násilný a oni vlastně jako nemohli dělat vůbec nic. A pokud se zase jako dostanou do situace, kde jsou v kontaktu s nějakým dospělým, který například po tom, co skutečně prostě něco se stalo, něco jako nevhodného třeba způsobili a přijde jako ten dospělý a zase na ně nastoupí, musíš prostě, jako máme tady tresty, musíme udělat tohleto, nebo musíš udělat tady to, tak vlastně zase jim to může jako evokovat traumatické jako zkušenosti. Zaprvé můžou jako eskalovat v chování, můžou reagovat tak, jak by vlastně ten dospělý to ani nečekal, ale může to i zase jako dále traumatizovat, že zase jsou prostě v tom
v té situaci jako dospělý na mě něco a já jsem teď jako v oběti, která nemá jakýkoliv únik. Takže ideální je vlastně, i když je třeba nutnost něco řešit, tak těm dětem nabídnout vlastně dvě varianty toho řešení. Neznamená to, že jedna bude jako extrémně dobrá, jedna extrémně špatná, ale obě dvě budou na stejné úrovni podle toho, co potřebujeme řešit, jenomže to dítě bude mít vlastně možnost si jednu z nich vlastně vybrat a na jedné z nich pracovat. Dále samozřejmě důležité podporovat i pedagogy, kteří pracují tady s těmi dětmi a zajistit nějaké jako metodické vedení, pokud víme, že ve třídě například, nebo pokud pracujeme s dítětem, které už je vlastně nějak traumatizované. Co je vlastně nejdůležitější v jakémkoliv prostředí pro všechny děti, všem dětem to pomáhá, ale těm, které zažili nějaké negativní zkušenosti, proto je to vlastně nezbytné extrémně. Tak je pocit vlastně bezpečí, nejenom fyzického, ale i toho psychického, jak jsme si říkali, to otáčení jako na zbytek třídy. Je to předvídatelnost v těch věcech, které se budou dítěti dít a i taková, že třeba když už musí být nějaké změny, tak vlastně vysvětlím a popíšu, jak budou probíhat, aby to dítě se nedostávalo do vlastně neznámých, nečekaných situací, protože by jim to přinášelo velkou úzkost, protože tu situaci neznají a najednou prostě tam spíná, že jako nebezpečí vlastně jako za každým rohem. Dále je vhodná pozitivní podpora. Kdykoliv se něco daří, když se daří nějaké chování, tak to v té chviličce jako zafixovat, ocenit to dítě, třeba jako specificky popsat vlastně, o čem mluvíme, co vlastně nám pomáhá třeba v učení nebo proč je ta situace, která se zrovna děje, vhodná. A můžeme opravdu využívat té pozitivní zpětné vazby hojně. A další, co pomáhá, jsou samozřejmě modely vhodného chování. Uvědomit si, že my jako dospělí jsme extrémní model toho, jak vlastně ten svět jako vypadá, jak se lidi chovají a ty naše děti vlastně to, jak, nebo myslím teď, se kterými přicházíme do kontaktu samozřejmě také, to je jako velmi krásně zrcadlí. Tak, tady mám jenom takovou tabulku a o tom, jak vlastně různé stresové reakce až do té jako největší, až do toho zděšení ovlivňují funkční IQ toho dítěte. Vidíte, že vlastně to funkční IQ klesá, i vlastně nějaké kognitivní schopnosti a umíte si představit, že vlastně s tím přichází jako různé, různě intenzivní reakce. A tady mám v rámečku jenom to znepokojení, protože to je vlastně chvilka, kdy my máme možnost ještě využít jeden typ regulace, o kterých budu mluvit za vteřinku, a to je regulace vztahem. Vlastně tomu dítěti naznačovat a signalizovat hlavně, že vlastně jako všechno je v pořádku, že to nějak vyřešíme, že prostě o to dítě jako máme péči, zájem, že ho máme rádi. A vlastně tady potom znepokojení, když vlastně to jako propásneme a nejsme schopni v té chvíli ten vztah využít a jako ukázat tomu dítěti, že opravdu jako to bude všechno v pořádku a že ho jako signalizovat to, že ho máme rádi, tak vlastně pak už se dostává tou eskalací do stavu strachu a zděšení nebo zděšení a vlastně v takové chvíli už musíme působit na mozkový kmen a využít vlastně senzomotorickou regulaci, která je nejenom ve školním prostředí, ale je vlastně jako náročnější a vyžaduje jako jiný přístup a prakticky jako kdyby opustit ten plán třeba hodiny, který jsme v tu chvíli měli, protože budeme muset upravit to prostředí. Tak teď jsem klikla na slide, kde jsou způsoby regulace a jak vidíte, je tam regulace rozumem, což prakticky znamená, že dítěti jako vysvětlujeme řečí, co bychom potřebovali, proč bychom to potřebovali. A viděli jste předtím, že vlastně už v té fázi znepokojení, takže velmi brzo a u mladších dětí čím dál dříve vlastně není možné tady tu regulaci rozumem využít, protože vlastně přestanou vnímat jako obsah řeči. Další je regulace vztahem, o které jsem mluvila před chviličkou.
A je to přesně to, že my vlastně vysíláme ty sociální signály bezpečí a péče, že vysíláme právě tím jako příjemným výrazem, tónem hlasu a všechno to, co jsem popisovala před chviličkou. A vlastně takhle můžeme to dítě sklidnit. A pokud se nám to jako nepodaří se třeba přeorientovat tady na ten způsob regulace, anebo to dítě vlastně reaguje i hned v nějaké jako velmi stresové situaci, tak může přejít i hned do toho zděšení nebo strachu, tak v tom případě vlastně musíme využít regulaci senzomotorickou, tedy nějaké jako právě ty jako regulační techniky dechové nebo využití jako pomůcky nebo jestli je nějaký relaxační koutek, tak dítě může využít ten relaxační koutek. A když tak další vlastně způsoby, a tady o té regulaci toho máme hodně, jak na našem YouTube kanálu ČOSIF, tak samozřejmě na tom našem webu Podpora inkluze. Tak. A já teď bych se dostala jenom úplně, protože koukám, kolik máme času a vůbec asi žádný nemám, tak bych jenom dala takový kratičký postup, jak vlastně pomoci dětem ke sklidnění. A to je vlastně první, zůstat sami v klidu, to už jsme si říkali, že vlastně snažit se, anebo si sami udělat nějakou jako regulační techniku kratičkou a snažit se vlastně přistoupit jako s tím klidným výrazem. A signalizovat vlastně v té chvíli pečující vztah a vlastně zlepšovat ten pocit kontroly dítěte nad situací a nabídnout vlastně možnosti volby řešení té situace. Úplně ideální je, když nějaké jako obecné možnosti volby už máme s těmi dětmi předem domluvené a připravené, takže oni vlastně ještě zvýšíme tu předvídatelnost v té situaci a pro ně to není něco nového, co by museli vnímat a řešit a vlastně jenom jako zareagují. Pokud vlastně už máme děti a předpokládáme, že když řešíme sklidnění, tak jsou to děti, které už vlastně nevnímají obsah řeči, tak vlastně ale vnímají pořád to jako tempo, vnímají nějakou jako výšku našeho tónu a ještě vlastně u té řeči je vhodné omezit ty řečové projevy a když už tak jako velmi jasné a pochopitelné instrukce, oni jako něco z toho zachytí, ale když jim budeme říkat, potřebujeme teď prostě, abys udělal to a to a to a prostě tříkrokovou nějakou jako věc, tak to nebude efektivní a vlastně ještě to zhorší tu reakci toho dítěte, protože vlastně bude příliš mnoho jako nějaký stimulů přicházet, ale můžeme vybrat prostě první krok a velmi jako jasně ho vysvětlit a právě tady s tím využitím té jako klidnější řeči a říct, potřebuju teď, aby si sednul na židli. Jo? A nebo něco takového prostě fakt jenom kratičce, jednoduše a co nejklidněji. Tak ještě tady máme čtvrka, je vstřícný výraz ve tváři, to už jsme popsali dosti. Pětka, připomenout ty naučené techniky sklidnění, protože to dítě opravdu jste viděli, že to funkční IQ klesá, ono prostě nemusí mít přístup k tomu kortexu takový, jaký by potřebovalo, aby vlastně si samo vzpomnělo, že teď může se jako prodýchat. A pokud vlastně ta situace dál jako eskaluje, tak je důležité využít nějaký krizový plán, který už je prostě předem stanovený třeba v tom pedagogickém sboru nebo kde pracujete, nebo ho máte jako promyšlení připravený třeba i s dítětem a vlastně předem procvičení, protože vy také budete v situaci, kde vlastně jste trošičku jako zneklidněni a vlastně také jako se vám trošičku mění způsob jako reakcí a způsob řešení a vlastně je to méně o tom jako přemýšlení, to víc o tom prostě jako rychle něco udělat a takže je dobré to mít procvičeno a mít už to uloženo trošičku v jiné části mozku, než když je to čerstvě naučená nebo teoretická znalost. A důležitá je prostě udržení psychické pohody a v té chvíli, kdy řešíme nějaké nevhodné chování nebo eskalaci, stresovou reakci, tak vlastně není efektivní se
snažit vlastně tlačit jako rychle k tomu sklidnění, protože vlastně tím paradoxně jenom tu situaci prodlužujeme. Takže je lepší se jako v tu chvíli zasoustředit na řešení tady té situace, až se to dítě sklidní, tak potom vlastně můžeme i jako verbálně samozřejmě už tak vlastně řešit tu situaci dál. Tak ještě limity chování úplně maličko zmíním, jenom aby jsme věděli, že vlastně teď jsme se bavili o aktuálním stavu, který vlastně můžeme tou podporou seberegulace a společné regulace vlastně ten aktuální stav jako tady tak zlepšit a vyřešit, ale samozřejmě, že na chování dětí působí také na aktuální schopnosti a dovednosti, co se vlastně jako za ten svůj život už naučili a jak jsme říkali na začátku, tak těch zkušeností u některých dětí může být méně a v tom případě úplně ideální forma je učení a zpevňování toho, když se vlastně to chování daří. A poslední samozřejmě vždy působí na chování kvalita prostředí a naplňování základních potřeb a tam samozřejmě můžeme předcházet konfliktům nějakou jako prevencí a podporou toho, aby vlastně děti třeba měly dostatek pohybu, kratičké pauzy, po 20 minutách řízená, 3minutová nějaká činnost jako s pohybem a tak dále. Čerstvý vzduch a tak. A poslední co, tak mám tady dva slajdy. Jeden se věnuje proaktivnímu předcházení problému a teď si uvědomuju, že vlastně zaprvé nemáme čas, ale je to hodně i komplexní vlastně přístup, který se jmenuje PBIS nebo PBIS. A vidíte tady vlastně odkaz na webové stránky projektu, který realizuje ČOSIF a je to pilotáž tady toho přístupu vlastně v českých základních školách a můžete se nám kdykoliv ozvat e-mailem a můžeme se domluvit na nějakém dalším propojení. A poslední co, tak ještě připomenu, že máme 3 různé webové stránky, to PBIS, o kterém jste slyšeli, pak podpora inkluze a stránka ČOSIFu, ČOSIF.cz. Také máme 2 Facebooky, nově i náš projekt Signály se založil velmi krásný Facebook a doporučuji, ten se věnuje především karty ohroženého dítěte a tam se dá také jako propojit na kolegyni, která tento projekt vede. A samozřejmě máme YouTube kanál a poslední, co tak velmi vlastně z našeho pohledu vydařené metodické doporučení ČŠI, ke kterému jsme velmi výrazně přispívali a vlastně tady ty principy a naše know-how i z velké části zahraniční, které se snažíme předávat, tak je velmi hezky popsáno tady v tom metodickém doporučení České školní inspekce, tak doporučuji, můžete se na ně podívat a nebo samozřejmě kdykoliv můžete kontaktovat nás přes webové stránky ČOSIF, kde najdete kontakt a e-maily a moc rádi od vás uslyšíme. Tak se omlouvám za dlouhý příspěvek a moc děkuji za pozornost a přeju vám hezký zbytek dne nebo večera podle toho, jaké hodině zrovna sledujete toto video. Naschledanou. Děkujeme Aně Kubíčkové za příspěvek. A ještě zůstaneme u metod nápomocných v situacích, kdy bezmoc rodiče někdy zdánlivě omlouvá sáhnutí po fatce či jiném fyzickém trestu. Triple P, neboli Positive Parenting Program, je metoda, kterou nám představí psycholožka a speciální pedagožka Lucie Mišková, která je v rámci tohoto projektu odpovědná za odbornou stránku. Triple P se již 30 let používá napříč kulturami a zeměmi. Tato metoda nejenže pomáhá eliminovat potřebu mocenského jednání vůči dětem, ale také pomáhá vytvářet kvalitnější vztahy v rodině. Dobrý den, moje jméno je Lucie Mišková a moc ráda bych na úvod poděkovala za možnost vystoupit na této konferenci a představit program Triple P. Program Triple P v současné době implementujeme do České republiky v rámci projektu, který je podpořen grantem z Islandu, Lichtenštejnska a Norska v rámci fondu EHP. Projekt by měl být realizován do konce dubna roku 2024 a jeho východiska jsou hlavně ta, že duševní stav dětí ve školním věku je silně spojen s výchovným stylem rodičů a zároveň v České republice neexistuje program, který by aktivně podporoval rodičovství a zároveň to byl program, který je podpořený daty,
s nějakými měřitelnými výsledky. Že program Triple P jsme vybrali mimo jiné proto, že to jde, že jde o program, který je evidence-based, který má širokou datovou základnu. Cílem projektu a i programu samotného je zlepšit přístup rodičů ke zdravé výchově dětí, zvýšit rodičovské dovednosti, jejich jistotu při výchově a u dětí předcházet vzniku různých potíží. Rodiče ovlivňují mnoho oblastí od fyzického zdraví a pohody dětí přes školní úspěchy, přes vztahy dětí s vrstevníky, učí děti, jak zvládat emoce, jak rozvíjet sociální dovednosti a to vše může ovlivnit sociální, emoční i zdravotní stav dětí. Program Triple P je rozšířen po celém světě. Aktuálně školení tohoto programu probíhá přibližně ve 30 zemích. A původně tento program vznikl v Austrálii. Stojí za ním profesor Matt Sanders, který je profesorem klinické psychologie, působí na univerzitě v Queenslandu a univerzita si zachovává všechna práva duševního vlastnictví, dohlíží na veškeré hodnocení a vývoj programu a zároveň organizace Triple P International má licenci k mezinárodnímu rozšiřování programu Triple P. Program jako takový se stal jedním z nejdůvěryhodnějších rodičovských intervencí na světě a je citovaný mimo jiné i na předních místech mezi programy, které doporučuje Světová zdravotnická organizace. Co to tedy Triple P je? Triple P je Positive Parenting Program, je to program pozitivního rodičovství a jedním z nejúčinnějších rodičovských programů na světě. Učí rodiče dovednosti, které potřebují k tomu, aby vychovali sebevědomé, zdravé děti a vybudovali pevnější rodinné vztahy. Pomáhá rodičům zvládat nevhodné chování dětí a předcházet problémům ve výchově. Účinnost toho programu byla ověřena během více než 30-letého výzkumu. Nejde tady úplně o nový program, ale naopak o program, který je ověřený a funguje u různých národností, různých kultur, u rodičů s různými individuálními potřebami. Program Triple P už pomohl více než 4 milionům dětí po celém světě, ve více než 25 zemích. Program Triple P vychází z 5 základních principů. Je důležité poskytovat dětem bezpečné a zajímavé prostředí. Důležité také je, aby pozitivní prostředí podporovalo učení. Rodičům nabízí strategie pro asertivní výchovu a ukazuje nebo říká, že je důležité mít realistická očekávání. Ve chvíli, kdy při výchově nemáme realistická očekávání, může se stát, že nebudeme spokojeni s tím, co se nám daří ve výchově, jak se nám to daří a můžeme tak způsobovat sobě nebo v rodině nějakou nepohodu. A aby rodiče byli v pohodě, tak je také důležité, aby pečovali sami o sebe jako rodiče a potom vlastně mohou pozitivně působit i na své děti. Tyto principy se vlastně prolínají celým systémem všech úrovní Triple P. Triple P je tedy komplexní systém a má několik úrovní, které se liší svou šířkou a intenzitou intervence. První úroveň je ta nejširší a je to úroveň, která se zaměřuje na komunikační strategii, která vlastně má rodičům říct, že je v pořádku, když si nejsem úplně jistý nebo si nevím rady jako rodič, obrátit se na nějakou odbornou pomoc, požádat nebo naučit se nějaké nové strategie, které při výchově mohou využít. Do České republiky budeme implementovat úroveň 4. Jde o úroveň, která je zajištěna skupinovým programem, skupinovým tréninkem rodičovských dovedností. A výhledově, třeba v dalších letech, bychom samozřejmě rádi rozšířili implementaci programu Triple P i o další úrovně. Ta úroveň 4, o které jsem mluvila, nabízí skupinový program Triple P. Jde vlastně o dvouměsíční program, který je složen z několika setkání. Jde o 5 dvouhodinových skupinových setkání a 3 individuální hovory nebo individuální setkání
A skupinu tvoří přibližně 8 až 12 rodičů. Program, který my budeme nabízet, bude pro děti od 6 do 12 let, a respektive pro rodiče těchto dětí. Na prvním setkání se rodiče dozví, co je vlastně pozitivní rodičovství, a budou seznámeni s těmi 5 principy, o kterých jsem mluvila. Druhé setkání se zaměří na podporu vhodného chování, až ve třetím setkání získají rodiče možnost nacvičit si nějaké strategie pro zvládání nevhodného chování svých dětí. Setkání 4 potom připravuje rodiče na další 3 týdny, kdy budou probíhat zejména telefonické konzultace, a rodiče si v tomto setkání naplánují vysoce rizikové situace, tak aby je v průběhu těch 3 týdnů dobře zvládli. Ty další setkání od toho 5. do 7. setkání jsou individuální a reflektují zvládání těch rizikových situací. A na posledním setkání se rodiče opět sejdou všichni společně a zhodnotí pokroky, které udělali za ty 2 měsíce, a program je zaměřený také na zamyšlením se nad udržitelností změn, které rodiny v průběhu těch 2 měsíců udělaly. Program Triple P vlastně neříká rodičům, jak být dobrými rodiči, co přesně mají dělat, co dělat nemají, ale nabízí jim strategie. Učí je nějaké konkrétní výchovné strategie, které rodiče mohou a nemusí využít. Je to na nich, co mají pocit, že v jejich rodině bude nejlépe fungovat, nebo co jim samotným nejlépe vyhovuje, jaká strategie jim samotným se nejlépe osvědčí. Ty strategie jsou rozdělené do 4 oblastí. První oblast je podpora dobrých vztahů. Druhá oblast je podpora dobrého chování. Tam je pozornost zaměřená například na to, jak dávat velmi konkrétní pochvaly dětem, jak jim nabízet zajímavé aktivity, jak je zabavit. Další oblast zabývá učením nových dovedností. Je důležité například jít dětem dobrým příkladem, když je chceme naučit něco nového. A až vlastně poslední oblast se zabývá zvládáním nevhodného chování. Učí rodiče takové strategie, jako jsou například nastavení základních pravidel, dávání jasných, klidných pokynů nebo dodržování logických důsledků. V rámci projektu je vlastně realizace těch skupin jenom jedna část. Je to vlastně klíčová aktivita číslo 3, ale ještě tam máme jiné klíčové aktivity, protože ten program nebudeme realizovat jenom my. Pozvali jsme si, nebo vybrali jsme pilotní centra, která nám v tom pomohou. Zároveň v rámci přípravy musíme odborně zajistit síť poskytovatelů programu Triple P, a v rámci projektu budeme realizovat také evaluaci a adaptaci programu na české prostředí. Klíčová aktivita číslo 5 a 6 se potom zabývá tou úrovní 1, komunikační strategií a publicitou projektu. Aktuálně máme vybráno 5 spolupracujících partnerů, mezi nimi je například Psychosomatická klinika v Praze, Centrum pro zdraví 21, P Centrum v Olomouci, Středisko výchovné péče do Břichovicích a Středisko výchovné péče ve Svitavách, ale zároveň předpokládáme i spolupráci s dalšími organizacemi, že doufáme, že tato spolupracující centra nebudou jediná, kde se bude program Triple P zavádět a realizovat. Při výběru těchto center pro nás bylo důležité, abychom vlastně vybírali zařízení z různých rezortů, to jak ze zdravotnictví, tak ze školství, a v různých lokalitách. Zároveň jsme chtěli, aby centra už měla nějakou zkušenost s práci s rodinami a aby odborníci měli určitou kvalifikaci. V rámci klíčové aktivity číslo 2 překládáme materiály ke školení jak pro lektory, tak pro rodiče. Budeme překládat také odborné publikace a další zahraniční materiály. A v průběhu konání projektu budeme pořádat 2 školení pro lektory a budeme zajišťovat jejich akreditaci. Lektoři potom budou mít přístup do mezinárodní sítě poskytovatele Triple P. My dále budeme zajišťovat supervizi, aby byla vlastně po celou dobu projektu zajištěna vysoká kvalita poskytovaného programu, a rádi bychom proškolili přibližně 30 lektorů v průběhu projektu.
Je důležité před vlastně realizací programu samotného vybrat rodiče, pro které ten program může být největším přínosem, ale je také důležité zajistit zázemí pro konání programu, například aby mohly být hlídané děti rodičů, kteří se účastní programu, případně aby bylo zajištěné občerstvení, aby byly zajištěné materiály pro rodiče a samozřejmě lektorská dvojice musí už být dávno proškolená. Budou tedy probíhat skupinové práce přímo s rodiči, a protože nás bude zajímat, jak je program efektivní, jak jsou rodiče s programem spokojeni, tak budeme dělat také hodnocení spokojenosti a zvýšení jistoty rodičů. A to budeme dělat v rámci čtvrté klíčové aktivity, kdy budeme zajišťovat evaluaci programu. Chtěli bychom před a po realizaci programu požádat rodiče, aby vyplnili dotazníky, které budou zaměřené na zázemí rodiče, rodiny, na rodičovské styly a další rodičovské dovednosti a také na spokojenost rodiče. Výstupem evaluace bude zpětná vazba pro lektory a pro centra. Výstupem budou také články do odborných periodik a případně, že bude potřeba, tak výstupem bude také návrh adaptace programu do českého prostředí. Výhledově, jak už jsem říkala, bychom chtěli navrhnout také implementaci dalších úrovní programu PPP. A případně bychom chtěli poskytnout data pro podporu ukotvení programu na systémové úrovni v různých rezortech. V případě, že byste měli k programu PPP jakékoliv dotazy, případně komentáře, tak určitě budeme rádi, když s vámi budeme moct být v kontaktu. Zde je k dispozici e-mailová adresa, na které určitě někoho z nás vždycky zastihnete. Pro tuto chvíli moc děkuji za pozornost a těším se na případný kontakt nebo další příspěvky. Naschledanou. Děkujeme Lucii Miškové. Dospěli jsme do třetího závěrečného bloku naší konference, kterou trefně uzavřeme tématem rezilience, neboli odolnosti. Dvojice Jan Vávra a Ivana Števková nám představí svůj pohled podložený zkušenostmi s mnoha rodinami a rodiči, se kterými pracují v rámci projektu Rodičovská posilovna. Jejich příběhy vyvracejí častý rodičovský mýtus, že pokud se dítě vychovává bez fyzických trestů, bude slabé či měkké. Naše pozornost se díky jejich příspěvku stočí zejména k odolnosti rodičů. Ivana Števková a Jan Vávra nabídnou praktické postupy, jak s výchovou i vlastní energií zacházet účelně a přitom s citem vůči sobě samému. Dobrý den, my bychom rádi teď představili náš příspěvek do konference. Já jsem Honza Vávra, jsem psychoterapeut a lektor rodičovských dovedností a komunikačních dovedností, například výchovy bez poražených. Dobrý den, já jsem Ivana Števková a mým srdečním tématem je odolnost. Pro mě schopnost ohnout se, ale nezlomit. A společně dnes budeme mluvit o tom, jak podpořit odolnost rodičů, v závorce i dětí, protože je to spolu úzce propojené. A to téma nám přijde, že velmi souvisí s empatickou komunikací, i protože když sami nemáme doplněné ty zdroje a ta naše odolnost je velmi nízká, tak nám často ty komunikační techniky nefungují nebo nejsme schopni se na dítě naladit. Já právě jak dlouho učím už nějakou rodičovskou komunikaci, kde se snažíme pojmenovat jak potřeby naše, tak potřeby dětí, tak jsem zjistil, že je to velmi těžké v těch zátěžových situacích, kdy tam lítá hodně emocí a kdy potom buď ty správně formulované věci se rodičům nedaří formulovat, nebo jim to i prostě najednou vůbec není dostupné. Tak my jsme s Ivanou v té době covidu začali vymýšlet i nějaký jako online způsob podpory v té zátěži a ona dělala takový výzkum, kde byly definované jednotlivé pilíře odolnosti a nějaké cvičení z pozitivní psychologie, potom jsme tam přidali různé psychoterapeutické, které by dokázaly nějak podporovat ty jednotlivé oblasti odolnosti a o nich dneska teda budeme mluvit. Tak, je to tak. Pro mě, když jsem projížděla nebo procházela různé knihy o odolnosti, tak jsem došla k tomu, že jsou často velmi úzce zaměřené. Někdo se zaměřuje třeba jenom na emoce, někdo jenom na tělo, třeba na otužování. A pro mě je vždycky ten svět něco složitější, propojenější a komplexnější, a tak jsem vysledovala čtyři možné pilíře. Prvním jsou emoce. A něco, co často zjistíme z nějakých signálů těla, že nás najednou tlačí třeba na zádech a často si ani nepřiznáme, co to je, vnímáme to jenom jako něco, co se děje v těle a třeba nás to obtěžuje. Druhým je mysl.
To je to, co nám jako celý den běží v hlavě, ale velmi málo se na to často ladíme, abychom zjistili, co nám teda v té hlavě běhá, byť se nás na to Facebook ptá, ale myslím, že mu často odpovídáme něco úplně jiného. A třetím jsou vztahy, protože máme vysledované, že to je něco, co výrazným způsobem ovlivňuje například dlouhověkost. A posledním je nějaká naše schopnost růstu, přispívat tomu světu kolem nás. A my jsme si říkali, že s vámi projdeme právě ty jednotlivé pilíře, řekneme, co za nás v nich rodiče trápí a jak je můžeme podpořit. A prvním pilířem jsou emoce a já předám slovo Honzovi. No, ukazuje se v různých výzkumech, že emoce vlastně to, jak je umíme přenést do jazyka, jak se uvědomujeme, jak je umíme pojmenovávat. Takže je nějaký jeden z posilujících faktorů právě odolnosti, někdy se říká životního úspěchu, říká se tomu emoční regulace. Neznamená to, že nějak emoce potlačujeme, ale že jsme schopni se uvědomit a zvolit chování, kterým vyjádříme to, jak se cítíme. To znamená, když se budu cítit hodně rozčílený, že jsem schopný si uvědomit něco o tom prožitku, něco o jeho příčinách a nějak jsem svobodnější zvolit v tom, jakou intenzitou ho vyjádřím nebo jakým způsobem. To znamená, že někoho neseřvu úplně do běla. A to v rodičovství může být velmi užitečné a je to vlastně jedna z těch dovedností, která se považuje, že je důležité předat dětem, protože tato schopnost se vlastně vyvíjí z pohledu neurobiologie dlouho. Je to až do nějakého 20. plus roku života, kdy se to úplně vyvíjí, ta schopnost si uvědomovat a regulovat své emoce, stáhnout je k těm dalším oblastem našeho myšlení a tak dále a propojit ty oblasti. A takže vlastně rodiče nejdřív ten je jeden z těch prvních, kdo pomáhá s tím tomu dítěti. Ale často ty emoce dítěte spouští ty naše emoce a násobí se to. Takže první je nějakým způsobem se dokázat pracovat na tom, aby jsme se sklidnili. Ta dovednost teda velmi taky souvisí s tím, jak máme ty zdroje, že když budeme nevyspalí, nenajezení, a tak dále, ty úplně základní potřeby, tak naše emoce budou samozřejmě častěji spouštět mod nějakého ohrožení nebo vyčerpání. A proto je tam důležité pracovat i s tím doplňováním zdrojů, ale my například, jako jednoduchá technika, kterou si každý může udělat, je právě pokládat si párkrát za den nějakou otázku, jak se teď cítí v těch situacích. My jsme se začali snažit nejprve od toho, že lidem říkáme, jestli je to dobrý nebo špatný, protože často i děti, když se jich zeptáte, jak se máš, tak řeknou dobrý, nebo nic dobrý. Moc. A vlastně je to plus minus, podle některých teorií byl ten základní jako faktor té evoluce těch emocí. Takže my, když se snažíme to zvědomování nastartovat, tak začínáme třeba někdy s tím, že jsme vedli účastníky kurzu rodičovský posilovny k tomu, aby si nejprve začali uvědomovat vůbec, kdy je to dobrý, kdy už to není úplně tak dobrý a nepopírali ty stavy, ale zároveň si je spíš nejdřív uvědomovali, než by začali rovnou aktivně se snažit měnit. Nebo je chytit do nějakých slov. Další to oblastí je oblast mysli, na kterou se velmi intenzivně zaměřovala právě pozitivní psychologie, která jako jeden z prvních experimentů dělala kurz odolnosti ve školách. A oni se zaměřovali na nějaký základní jako postoj k životu, který často se právě zobrazuje v tom, co se nám honí v hlavě. A objevili dva protipóly. Naučenou bezmocnost, taky ten dojem, že cokoliv dělám, tak nemá smysl, nedokážu nic aktivně ovlivnit, versus něco, čemu říkali naučený optimismus. Tady nás trošku klame jazyk, protože někdo začne říkat, a ono je dobrý, když jsem pesimista, to znamená, že nejsem zklamaný. Oni tím opravdu chtěli popsat ten stav, kdy my dokážeme zhodnotit to, co se děje kolem nás. A reagovat s ohledem na to, že věříme, že to dobře dopadne, protože to je často něco, co nás motivuje udělat ten krok. Když máme, že všechno bude špatně, tak nás to drží zpátky. A tady se často setkám v rodičovství s tím, že my máme nějakou představu, nebo se nám často hodí v hlavě to, jaký jako rodiče nechceme být. Třeba jako já nikdy nechci křičet na své děti. A bývá to často něco, co nás jako v té hlavě brzdí. A pak, když se nedej bože stane, když na ty děti zakřičíme, tak to velmi intenzivně ještě spouští představu. Já jsem hrozně špatný rodič, protože jsem nedostal tomu svému přesvědčení. A tady jeden z těch typů může být opravdu v těch situacích, ze kterých nemáme ten dobrý pocit. A se zkusit vrátit a najít tu věc, která se nám myhla v hlavou před tím, než se objevila ta reakce. Mm-hmm. Co v nás za myšlenku proběhlo? Co se stalo, že najednou jsme přestali ten život držet tak, jak si přejeme, ale tak trošku nám jako vyběhl z rukou. A další oblastí jsou vztahy? Ano.
vztahy, tam je to nějak, jako už je velmi dobře prokázáno, že člověk právě jakoby vztahový tvor, že vlastně se cítí dobře, když je začleněn do smysluplných vztahů a když ty vztahy, které má v okolí, ho nějakým způsobem podporují, takže to velmi má vliv na odolnost, na oblast štěstí. My teda, protože to třeba rodičovství přináší velké změny ve vztazích, jakoby nemáme tolik času na třeba přátelé, na partnerský život a tak dále, tak se tam hodně snažíme pracovat s tím, jak se tady v tom zorientovat a co tam jakoby udělat můžeme, v čem se ta situace mění a co máme teďka za možnosti a jak se přizpůsobit té nové situaci. Samozřejmě jedna z těch věcí je právě, jak ty blízké vztahy jsou pro nás podpůrné nebo naopak třeba i zatěžující, protože v tom se vztahy můžou velmi lišit, že v některých oblastech nás někdo dokáže snadno podporovat a v jiných nás třeba spíš ještě zatíží. Například se mu svěříme s tím, že máme z něčeho strach, on z toho dostane strach taky a ještě pak se musíme starat o něho, kdybych řekl nějaký jednoduchý příklad. Nebo nás začne kritizovat, což se často rodičům děje, že nějaký dobrý vůli, ať už třeba kamarádi nebo rodiče začnou tu jejich způsob třeba rodičovství kritizovat, ale bez nějaký empatie k tomu, že je důležitý získat nějaký vlastní sebevědomí, sebedůvěru a rozvíjet ho. A když se něco učím, tak mi nepomáhá, když už rovnou mi někdo říká, co všecko dělám špatně bez toho, aby mě nějak zároveň podpořil. Takže my první, co jsme třeba dělali, je, že se snažíme lidem pomoci, aby si uvědomili, který z těch vztahů v nich mají tu oporu, který nějakým způsobem třeba fungují hůře, a na kterých je teda možná dobré nějak pracovat, nebo se před nimi do nějaké míry třeba i chránit, místo toho tam chodit hledat tu oporu nebo podporu. A potom je tam určitě taky důležitá oblast té komunikace právě, jakým způsobem komunikujeme, že je dobré jakoby právě v té komunikaci se učit označovat ty pocity, v čemž to navazuje, svoje potřeby, začít se uvědomovat, sdělovat je, a sdělovat je nějakým neobvinujícím způsobem, teda neříkat, ty děláš tohle, ale spíš já bych potřeboval toto, nebo já cítím toto, tak to jsme tam samozřejmě do toho rozvíjení vztahu také začleňovali. A pak ještě další oblast, která tam podle nás patří, která může velmi pomoci, co se dá rozvíjet skrze nějaké jako porozumění své vlastní vztahové historii, jaké byly ty naše vztahy s rodiči, jak to máme teďka, co se nám třeba opakuje, co jsou nějaké naše vztahové výzvy a rozumět trochu tomu svému příběhu vztahovému, v jakých situacích jsem se nacházel, což potom hraje vliv i v tom rodičovství, protože děti prochází tím, že navazují vztahy s náma a pak i s dalšíma lidma. A když tam máme nějaká místa, kde to pro nás bylo hodně náročné, která máme nespracované, tak se to může, my nemůžeme být pro ně taky tou dobrou pak podporou. Takže je to i o nějakém porozumění tomu svému příběhu. To vidíme jako čím dál víc důležitý, k čemuž může sloužit, já nevím, ať už terapie nebo nějaký zaznamenávání si, psaní příběhů, vyprávění si s partnerem, podobné věci. Hledání té červené nitky, to bude se nám přetrhlo. A co já osobně mám na odolnosti velmi ráda, nebo čeho si cením, tak je to, že to není nějaký pasivní koncept, který nám říká, jak reagovat na tu zátěž, která samozřejmě na nás jako rodiče působí, ale zároveň tam má i ten prvek nějakého otevření se. A když se nám daří být právě v kontaktu s našimi emocemi, s tím, co nám našeptává ta naše mysl, a daří se nám obklopovat se těmi vztahy, které nás podporují, tak se otevírá prostor pro to hledat ten smysl toho života. Naplnit to, proč jsme tady. Proto se mi tak líbí ta definice schopnost ohnout se, ale nezlomit. Opravdu jako uplatňovat to, proč já tu na světě jsem, čím můžu přispět. A to taky hledáme. A v této oblasti je opravdu důležitý ten životní příběh, který často nějak jako uchopuje tu naši cestu tím životem a dává těm událostem smysl. A velmi klíčový je tam za mě i soucit se sebou. Což třeba v zahraniční literatuře vnímám, že na to začíná být v rodičovství dáván velmi velký důraz, že to je možná ta z klíčových věcí, která nám tu kapacitu doplňuje, protože když se nám stane nějaká situace, se kterou nejsme v souladu, tak nás víc podpoří to, když se dokážeme i tak přesto mít rádi, obejmout se, poskytnout si tu útěchu, než když se ještě odsoudíme a zahrneme se výčitkami toho, jak my jsme hrozní. Protože to je často to, na co velmi často narážíme, jsou prožitky viny, které jsou velmi úzce spjaté s rodičovstvím. A to, když si dokážeme říct, tato situace nebyla v pořádku, ale i tak jsem dost dobrá, tak nám to dává tu kapacitu jít do té nápravy.
místo toho stáhnout se a zuby nechty se bránit. A to jsou za nás. Takže to je vlastně ten růst, kdy my se snažíme hlavně, aby jsme se dokázali z těch situací právě potom tím, že si uvědomíme, co jsme prožívali, poučit a udělat je příště lépe, než se za ně stydět, vinit, trestat nebo kopat okolo sebe a tím vlastně to zhoršovat, tu situaci. A i vlastně si uvědomit, že se nedá úplně vyhnout tomu, že to bude náročné, že někdy selžeme, že uděláme věci, kterým to selhání budeme chtít jako vyřešit, ale oni budou ještě zhoršovat tu situaci a pak se za to ještě třeba můžeme obviňovat, že jsme to udělali špatně, tak spíš najít cestu ven právě k tomu přijetí a k tomu porozumění a postupnému pak učení se nebo růstu v té dané oblasti a víře, že se budeme zlepšovat, když dokážeme zvědomovat všechny tyhle oblasti, o kterých jsme mluvili. A že nám to zároveň doplní tu kapacitu reagovat právě na tu zátěž v okolí a být i empatičními rodiči. A takhle vznikl kurz Rodičovská posilovna, který se zaměřuje právě na odolnost, jako tu kapacitu, ale kromě toho děláme i podcast, který je takovou možnou podporou pro rodiče, protože ukazuje právě ty cesty, kudy můžeme, nebo co je důležité. A tam právě zajímavé jsme začali chodit a ptát se různých lidí, kteří se zabývají různýma oblastmi, ať už jako psychologie nebo života. A co je to pro ně odolnost, tak si myslí, že se dá teda nějakým způsobem podporovat u sebe i u dětí a získáváme k tomu spoustu dalších pohledů a témat, které se tam dají zahrnovat. Protože to za nás ukazuje tu budoucnost toho, jak se vztahovat k dětem nebo jak uvažovat o rodičovství, že bude postavená na spolupráci, bude se často opírat o vědeckých poznacích, protože my jsme o nich mluvili, a bude se zaměřovat víc na tu podporu, než na to, jak se vinit. A tak to byl krátký vhled do Rodičovské posilovny. Kdybyste nás chtěli kontaktovat, tak můžete na rodičovskaposilovna.cz, tam určitě najdete i víc zdrojů, než se nám podařilo vměstnat do těch 12 minut. A teď to poslední, proč tam bylo v závorce i dětí, protože se ukazuje, že odolnost dětí nejvíc posiluje to, když mají nějakého dospělého, o kterého se můžeme opřít. Takže je tam taková ta základní moudrost, když se postaráme dobře o sebe i o děti a když začínáme i u sebe, tak oni pak můžou z toho dobře čerpat, získají tam u nás tu podporu, což my jsme ten jejich základní zdroj, takže když ten zdroj bude vyprázdněný, tak tam nebudou moc dobře čerpat z té studny. Přijdou s vědrem. Tak moc děkujeme za pozornost. Těšilo nás. Taky děkuji. A přejeme hezké další videa a příspěvky. Je to tak. Naschledanou. Děkujeme za příspěvek Ivaně Števkové a Janu Vávrovi. Děkujeme i všem ostatním milým a váženým hostům, kteří svými odbornými náhledy přispěli do 6. ročníku konference Centra Locika letos na téma Empatická výchova aneb škoda rány, která padne. Děkujeme, že jste s námi byli i vy, milí diváci. Konference zůstává k dispozici na YouTube a odkaz najdete také na webových stránkách Centra Locika. Budeme rádi, když se o konferenci zmíníte svým známým nebo s nimi můžete odkaz rovnou sdílet. Já jsem Petra Bjaš, jménem pořádajícího Centra Locika a jeho týmu se loučím a těším se na shledanou u příštích ročníků odborných konferencí Centra Locika.